co se týče jako soubojového systému. Jo, výhodou Ešinu, což uh, uh, nemá uh, velkým velké množství jako sousových her, je přirozený kop, který si tam prostě můžeš, uh, který si tam přirozeně můžeš jako pustit a prostě si nemá žádný sumony uh, ve stylu, nemá žádný sumony ve stylu, uh, zkusím najít nějaký větší video nemá žádný jako, že tam musí sumunovat nějaký postavičky v rámci v rámci třeba jako těch kamenů, jako máš v Elden Ringu, jo, před bosem. A ten soubojový systém je dost podobný, kromě targetování jo, a podobných věcí. Je to pomalejší, což je vidět prostě na tom videu dost znatelně. A Nemusí každému sednout úplně ta stylizace. Já osobně, když jsem to hrál, tak mně hrozně moc přišlo, že ten soubojový systém je nedodělaný. Jo. Uh, ano, může to být obdobný pocit, jako jsem zažíval u té Tymézie teďko nedávno. Tak prostě uh, je to o určitým jako čase, kdy se prostě tu hru jako naučíš. Nicméně tak rychle, jak ta hra vyšla měla prostě nějakou jako, aspoň základní popularitu, když, když to vyšlo, tak to celé jako od, odbouchlo a odmizelo to. Uh, protože uh, to vyšlo v takovém stádiu, uh, který prostě za to nestál. Jo, jednoduše ta hra v ten moment za to, za to nestála, protože ten soubojový systém byl zvláštně udělaný, byl pomalej, uh, dost často to neregistrovalo hity, dost často to nedegistrovalo tvůj doč a roll, jo, takže si jich cípal, když si prostě absolutně neměl a netrefoval si něco, co si, co si trefovat naopak měl úplně v pohodě. Uh, kvůli tomu na freelink bude moc pra. Ty vole, já nemůžu manuálně pracovat, kurva. Utonku <laughs> Já vážím vole 70 kg, abych cíp s manuální prací. Ale nemusí někomu sednout uh, vizuální styl, jo? Ta, malovaná, ta malovaná část té hry není žádný šlágr. Za mě, já jsem tomu dal asi dvě hodinky, tři když jsem to zkoušel. A... <laughs> a osobně bych to nedoporučoval. Když teda vezmeme, že hodnocení budeme brát S jako nejlepší, A, B, C, D, nějak postupně, nedal bych to úplně jako do, dopryč, jo, nechal bych to někde mezi, nechal bych to já osobně někde mezi BC, ale v tom, co tady máme za hry a který jako asi pravděpodobně půjdou na Bčko, tak si ten Ashen nezaslouží jít na to Bčko, takže za mě Ashen C. Nevím, jestli Merlinku k němu máš co říct, jestli to hrál nebo nehrál. Osobně jsem ho nehrál, viděl jsem teda pár gameplayů, ta malovaná stránka by mi nevadila, docela mě do toho i lákali a slyšel jsem nějaký, nějaký základní jenom, co to má příběh, který je poměrně dost originální, zase nutno říct. Já, Ale... jsem, já jsem se tomu do příběhové stránky jako popravdě nevinoval nějakým, nějakým jako hlubokým způsobem, protože já říkám, tři hodiny gameplay a nebavilo mě to. Vím, že bylo dost lidí, který když jako měli nějakou partičku kámošů, tak na druhou stranu je to dobrý v tomhle rámci, protože ten je tam jako dobře vymyšlený, žádný prostě jako hrátky v úzovkách jako Ringu prostě jako relativně jednoduše se připojíš jako do hry a hrajete spolu. Uh, tady vidím regi, uh, Borderlands hry a i grafiku, uh, ale Borderlands má trošku jinou, tam je ta celšejdová, jo, tohle je spíš takový zvláštně malovaný, celý ti to přijde prostě jak kdyby nebyl rozpočet. Jo, ne, že to má málo polygonů, ale prostě panáček je dělaný prostě z 50 obdelníků. Jo, takže jako osobně mě to nesedlo. Já neříkám, že prostě nejdůležitější u hry je grafika, ale prostě dokáže ti to občas přemluvit. Když, když, třeba ta, když, třeba ten gameplay nebude úplně skvělej, tak tě třeba dokáže přemluvit ta vizuál, audiovizuální stránka, což u toho Ashenu bohužel taky nebylo úplně jako super. Jo, a jako druhý příklad, ten protiklad, když vezmu teď Blasphemous. Jo. Tak, což je 2D platformovka. A je to přesně ten druhý příklad toho, že prostě ta hra nemusí mít super design. Jo. Ale vy ti to originální a velice zábavný gameplay. Jo, kde prostě uh, obtížnostně velice zajímavý, řekl bych jako velice obtížný, ale když se naučíš ty mechaniky, naučíš se pery natajmovat, naučíš se dodge, uh, zvykneš si na to, že prostě je to 2D platformovka, takže to skákání tam hraje v obrovskou roli, jo, tak to má velice zajímavý a řekl bych pěkný boss fighty na schvál, když tam nějaký tady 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 tuknu. systémově je to velice velice podobný Elden Ringu teď nemyslím mechanicky jako z pohledu soubojů ale čistě z pohledu Pardon, já tady jenom to odkliknu, aby se mi tak, tak. Jo, když prostě jsem prvně třeba pos, potkal tady, tady jo, platformovej, platformovej boss fight. Jo, kde zároveň prostě se musíš posouvat nahoru, protože ti hoří, pod, do koudel pod zadkem, doslova do písmene. Jo. Tak ten gameplay je velice prostě, velice, velice zajímavý. Jo. Uh, audiovizuální stránka tím, že prostě je tvořená 2D, 2D prostě side scroller, side -scroller uh, pixel artovou grafikou, samozřejmě prostě nemusí každýmu sednout. Ale tohle je přesný příklad hry, který když jsem pustil, jsem říkal, eh, mi se to vlastně vůbec nelíbí. Jo. Ale odehrál jsem prostě 15 minut a zjistil jsem, že uh, systémem a mechanikama je ta hra velice zábavná. Jo. Uh, máš tam talentový stromy, Nemáš tam jakoby levely tak, jak jsi na zvyklý, spíš jsou tam právě těma talentama udělaný, respektive nějakýma skillama, jo, nějakýma spelama a tak dál, a tak dál. A ten gameplay je velice zábavný, jo, a jak říkám, po prvních 15-20 minutách jsem říkal, hej, to byly vyhozené peníze. A po nějaký delší době prostě jsem naopak prostě k tomu tak jako přičuch, že prostě jsem to nepřestal hrát, dokud jsem prostě neměl platinu, a neměl jsem v tom i prostě s platy, i, i, trofej na speedrun a tak dále a tak dále, protože to bylo velice zábavný. Jo, takže za mě, co se týče Blasphemous, za mě, co se týče Blasphemous, je rozhodnutí celkem, celkem jednoduchý. Nezaslouží si to určitě i do SK, na druhou stranu, to jsou tady jako jiný záležitosti, ale v rámci toho, že to je side scroller velice dobře zpracovaný, tak vůbec nebudu váhat a já to pošlu na Ačko. Jo, takže za nějakou dvojku. Nevím jestli jsi slyšel Merlinku o tom nebo ne? Ne, ne neslyšel jsem o tom, ale je to taková sentimentální záležitost, už jenom toho grafiku pro mě, jako mám mladá léta. Tak ona, ona jako by vlastně hraje to relativně nová jo, ono to vyšlo jsou 2.19 jo, ale to je prostě ten pixel art, který se začal poslední dobou dostávat do nějaký jako mody zase zpátky, takže Někomu se to líbí, někomu ne. No a. Co tady máme dál abecedně? No, Bloodborne, jako. Nevím, jestli je potřeba k Bloodbornu něco říkat nebo pouštět nějaký video, ale. Aby jsme si teda řekli. Uh, taky tam bude, taky tam bude, Glutonku? Aby jsme si, aby jsme si řekli k Bloodbornu. Tak uh, kdo neví a začal až s Elden Ringem, tak Bloodborne je. Uh, od From Softwareu, což je teda stejný developer, který stejný, stejný, vývojář, který má na měl na starost uh, Elden Ring a Dark Soulsy a tak dále a tak dále. Uh, s tím, že to byla, bylo vy, vy, vyvíjený jako uh, exkluzivita, teď nejsem si jistý, teď jestli to byl uh, releaseový titul pro PS4, ale každopádně už to vyšlo na originální PS4, myslím si opravdu, že to byl možná i release titul a FromSoftware to vyvíjel jenom, jenom teda pro Sony jako určitou odnož prostě svého zaměření na Dark Soulsové hry prostě tak přišli s tímhle tím. Zajímavostí na tom je, že prostě i Miyazaki vlastně někde zveřejnil kdysi v článku, že obrovskou inspirací pro prostředí uh, Jarnamu, což je vlastně to město hlavní, kde se to jakoby odehrává, jsou tam i vedlejší lokace, ale pro inspirací pro, to, pro, pro ten Jarnam samotný osobě mu ve velkým byla Praha. Jo? Což prostě je taková jako zajímavost. Celý je to, celý je to naházení do takového toho gotického temného stylu. Já na pak pustím třeba nějaký boss fight i s hudbou. Protože audiovizuálně za mě je to do dneška nejlepší, nejlepší prostě sousová hra. Jo, je to tím, že prostě já mám rád takovýhle jako temnější styl, jo. Ta barevnost v tom Elden Ringu už na mě byla moc, naopak jsem prostě měl v Elden Ringu radši ty lokace, které jsou jako laděný do katakomb a tak podobně, jo. Co vůči Dark Soulsům a Elden Ringu je znatelně rozdílný, v Bloodborneu, tady to teď bylo třeba vidět, tak první věc je vlastně systém životů, jo, kdy vlastně, když dostaneš nějaký poškození, tak tady vidíš teda, že ty červený životy nejdřív jakoby zoranžověj, jo, a když ty teď budeš útočit a mlátit toho nepřítele, tak vlastně se ti ty životy do téhle míry můžou dobít, jo. Vždycky to není na... na, na ne, nemůžeš si jakoby do life stealnout stejný počet, jako si ztratil. Je tam na to stát, který je na to závislý, takže za určitý míry by skoro mohl, kdyby se zaměřil přímo na to. Což je velice zajímavá mechanika, proč? Protože uh, dává té hře mnohem větší agresivitu, nežli je prostě v Elden Ringu nebo v Dark Souls. -ech. Protože ta agresivita vlastně se tady vyplácí, ta, vyplátí. ta agresivita tě léčí. Jo, takže to je první věc, druhá věc je tady velice pěkná věc, teď to bude, vlastně ten protivník útočí a bouchačky, jo, jsou tady bouchačky, které fungují zejména nejvíc pro něco jako je Perry a vlastně mu dáš takhle stun a hned můžeš dávat ripost jo, pokud ho trefíš prostě v animaci útoku Perry tady samotný osobě štítem prakticky neexistuje, protože v celé hře je pouze jeden štít, ten sice Perry má, ale ta mechanika tady není tak precizně udělaná na druhou stranu. No ale přiznejme si, že ona není precizně udělaná ani velden Ringu a Dark Souls, ale prostě budíš. V Elden Ringu už to jde, ale v předešlejch hrách to že velký kouzlo není. Já na tam pustím nějaký boss fight, abyste, abyste měli ponětí zároveň. Dám tam pro mě Father Gascoin, kde prostě si myslím, že je úplně, úplně ultimátní úplně uh, ultimátní hudba. Nebo Lady Mariano. Dobře. Dobře, na přání Glutonka, tam dáme boss fight Lady Maria, což ano. Uh, za mě je do dneška furt jeden z nejkrásnějších boss fightů ever. Ve všech celosových hrách, jo. Takže... Uh, Chrome Audio zapnu. No, takže toť, aby jsme tady nestrávili hodiny koukáním na videa zase. Takže toť v Bodbornu a pokud já vezmu, jsem teď tady jako po cestě ještě udělal nějakou v hlavě. Ale jo, vlastně myslím, se zaslouží, tak Bodborn není o čem. Esko, důvod, já si do dneška myslím, že vedle Sekira je to absolutně nejlepší počin, který From Software zařídil. Jo, Audiovizuál je neuvěřitelný. Kombat systém je neuvěřitelný. Já se pamatuju, když jsem někde četl právě ten rozhovor s mě, za kým, kde on zmiňoval Prahu a tak dál. Tak tam zároveň říkal, že on sám vlastně do té doby, co byl Born vyšel, což bylo, uh, myslím si, že snad chvilinku po. Nevím, nejsem si jistý, jestli chvilinku po Dark Souls 3 nebo obráceně. Dark Souls 3 release date 2016 byly DS3. A Bloodborne. Uh, Bloodborne o rok předtím. Jo. Tak uh, vlastně Vyazaki uh, v tom rozhovoru, který dával, tak, a ten byl tedy až po release Dark Souls 3, tak řekl, že stejně Bloodborne je to nejlepší, co jako vyrobil mechanicky. Díky té agresivitě, díky tomu lifestylu zpátky, díky tomu, že vlastně je tam nekompromisní obtížnost uh, Soulsových her, nicméně, je tam trošku tý, tý, potřeba trošku tý agresivity pro ten správný gameplay, jo? což si lidi jakoby neuvědomují, vlastně hrajou to jak, jako opatrně, extrémně a tak dále, a tak dále, ta agresivita právě tam ti dává tu jinou hru. Zároveň ty switch weapony, kde prostě měníš by tu zbraň za pochodu, dává tomu obrovský jako rozsah komp a tak dále, a tak dále. Takže za mě jednoznačně S a nic jiného není možné. Uh, nevím, uh, Merlinku, jestli Bloodborne máš, nemáš zkušenost nějakou? A počkej, počkej, vteřinku, neší, neší, já jenom tady to? Já si jenom odskočím na toaletku, já tě uslyším, jo? Jenom prostě mezi tím odskočím. Mám to, takže povídej. Jasný. Uh, Bloodborne zkušenost zatím nemám, ale samozřejmě viděl jsem nějaký videa, nějaký gameplaye. Určitě je to hra, která má úžasnou atmosféru a jedna z her, na který se chystám, ale popravdě sbírám odvahu. Protože ona má ty mechaniky docela... Svý, řekněme. A trošku se obávám, že po Dark Souls to bude trošku jiný zážitek. Ale určitě se na ní chystám, určitě bych si ji chtěl zahrát. Už mi i hodně lidí říkalo, aby jsem to zkusil, aby jsem z toho udělal nějaký video, takže nepochybně se do toho pustím a myslím si, že po Mortal Shell asi už, už se tomu nevyhnul. No. Já třeba jako Bloodborne, souhlasím, já Bloodborne plánu určitě. Bude to asi jedna z teď z věcí, protože to dohrání, on to není až tak dlouhý, jo. počet bosů je, myslím si, že... Já si myslím, že počet bosů je nejmenší ze všech z From her. Samozřejmě s Elden Ringem se nemůže srovnat nic, ale... Uh... Bloodborne má nejmenší počet boců, na druhou stranu za mě jsou tak epicky a hezky udělaný, s neuvěřitelně epickou hudbou. Jo, že to je jediná, jediná jako soud hra, kde prostě pokud jsem ji nějakým způsobem nerdil, tak jako jste mohli teď poslední dobou u mě vidět Elden Ring, tak už, už jsem nemohl třeba tu hudbu slyšet, jako jo. Já vím, že to už zní blbě, ta hudba je v Elden Ringu skvělá, ale tam už jsem ji nemohl prostě slyšet po 500, 600, 700, 700 já nevím kolika stovká hodin. Bloodborne, jo. Bodburnu doslova si pamatuju, že jsem si ten Soundtrack i v autě, jako Což nevím, jestli je zrovna inteligentní, jako pustit si jakouhle hudbu na, na jízdu v autě prostě, ale je dobře Jo, a A nehledě na, na to, že je to pro mě asi jediná slusovka, kde mě fakt zajímal ten lore, protože Je temnej, jo, možná to je, to, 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 je, to je hodně o specifikaci a o, o, o pohledu každého člověka Ale ten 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 uh, lor uh, Bloodborne je hodně takový jako temnej a prostě se mě to jako líbilo víc a ta myšlenka toho jak je to postavený takže za mě je jednoznačný S a, a tady z tohohle není, není možnost uniku tak haleď další tady máme Code Vein Code Vein je silně uh, souls inspirovaná anime hra která mě zklamala jednou asi jako jedinou věcí zejména. A to... Pardon. A to tím, že, tím, že její obtížnost. Uh, že její obtížnost bohužel vlastně není tak vysoká. Ta hra je obtížná prvních 5-6 hodin, strop, jo, co člověk začne hrát. A jakmile si najdeš nějakou tu zbraň, která, okolo který se tam točí celý build, který máš, tam není jako build, nebo jak to říct. Tu ta jedna daná zbraň ti mění celý jakoby template té postavy, takže, takže se ti změní jakoby různý, různý rů, více do věcí, než jenom to, že máš jenom jinou anim, animaci útoku. A Uh, samozřejmě anime stylizace nemusí každému sednout. Jo. Tady, tady, samozřejmě se teď někteří by mohli, by se, by se samozřejmě, kdyby, kdyby, tady byl Oli, tak ten se teď už asi zesere rovnou, jo. <laughs> Protože prostě tohle je typický příklad toho, jak tam prostě většina postaviček minimálně ženského zeření vypadá. Jo. S docela zvláštní fyzikou daných partí prostě. Jo. A která má být okula hodící, nicméně samozřejmě nereálná. Jo. Problémem je, co mě jakoby na té hře vadilo, je právě ta obtížnost, která je z začátku hrozně nahoře, pak opravdu za mě 70% času, který v té hře strávíš, je vlastně velice jednoduchá, protože máš parťáka. Jo. Tam to je vlastně, tady, tady je to vlastně vidět. Jo tak ty máš furt NPCčkem ovládanýho parťáka, který ho teoreticky můžeš vypnout. Jo. Samozřejmě je tam jeden problém, jo. ty bosové jsou zase na to, že prostě tam toho parťáka máš. Buď ho tam máš jako hráče, anebo tam máš tohle NPCčko. A na některý ty bosy vlastně potřebuješ jakoby, jo. toho parťáka, jde tam o některé ability. Takže ho máš zapnutýho a najednou se dostáváš do situace, že ta hra k tomu, je díky tomu extrémně, extrémně jednoduchá. Jakoby. Jo. On ti to vytankuje, ty to tam nějak mlátíš prostě. A těžká se začne stávat na konci hry, kdy už toho partiáka prostě nemáš a jsou tam nějaký jako, zejména DLCčka, kde prostě se přidávali docela těžký encountery. Takže to ne, jako, uh, zase zas zas, zas ten pík byl úplně jako, nevím, proč jsem to nepustil dál, byl zase jakoby trošku jiným směrem, jo, tak se tam tak točilo. Nicméně mechanicky je ta hra zábavná, Uh, systémem z těch zbraní, těch templateů právě, který, který jako uh, máš který tím mě, Ty si vezmeš zbraně, no, ti to změní jako celý template uh, Jenom uh, šedové, děkuju ti, děkuju ti, že jsi přišel, díky za pokec taky, když budeš si chtít někdy pokecat, dej vědět Jo, dojdi A Nelám úplně hůl, jenom prostě si udej směr A Měj se, čágo Jo, a e, myslím si, že jako ty mechaniky jsou tady, jsou tady celkem kvalitní. Jo, e, je to jedna z mála her, kde opravdu můžu říct, že extrémně pocítíš to, jakou zbraň máš, na takovém pocitu, jak to říct samozřejmě to teď jako možná už zní zvláštně, jo? ale v momentě, kdy utočíš, tak prostě máš takový pocit, že opravdu, když držíš tu obrovskou zbraň, nějaký to obrovský mega kladivo, nebo ten gigantický meč, samozřejmě po vzoru anime věcí, tak se prostě dostáváš do toho, že jako by ti připadá, že jako fak, fak, fakt, to má nějakou váhu, jo? že fakt cítíš prostě to, že tam hledáš úplně jiný openery a tak dále a tak dále. Mnohem větší, než mají třeba sousový hry od From Softwareu. Jo, takže tohle je taková zajímavá, takový zajímavý aspekt podle mě. A celkově bych tu hru určitě nemohl jako zhejtovat. Nemůžu, nemůže ji člověk postavit vedle, vedle Dark Souls 3 třeba. třeba, zase ne. Ale by takový jako určitý způsob Souls hry, která prostě je z jiného prostředí, je to anime, je to takový jako jako takový zvláštní sci-fi prostě anime, jo, tak bych vlastně mohl celkem i říct, že by se tahle hra dala doporučit. Audiovizuál, když se podíváme na nějaký boss fight, tak není vyloženě špatný, ale není vyloženě něco, co by si řekl, wow, wow, jo, není to prostě, není to, není to, není to obdobný, jako by si, by si představil prostě u to se seká jako do mě, jo. Jak streamu a všechno dohromady, tak prostě toho chvilinku drvá. Než se mi z toho počítač Takže tolko asi k tomu, jak vypadá ten audiovizuál. Takže za mě. Uh, já tady posunu ten Blast na B. Takhle to nechám. Nebo, ne, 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 pardon. Code Vein. Uh, mezi Ačkem a Bčkem. Kdybych mohl dát prostě A lomeno B. Tady tak to dám. Ale dám tam Bčko jenom kvůli tomu. A to je jedna jediná věc. Že ta hra nemá tu typickou soustovou obtížnost. Jo, pokavať e, ti nebude vadí to, že to nemá tu typický hardkorovou sousovou obtížnost, že to je trošičku lehčí a zároveň je člověk nějakým vyznavačem e, nějakým vyznavačem e, anime tak vlastně asi bych na druhou stranu řekl v tom případě si to jako posun, posun na B, ne, teda na A, z B na A protože ta hra špatná není. Z DLCčka má ti dá i, i, x desítek hodin jakoby obsahu, který je celkem OK a celkem zábavný. A myslím si, že uh, si to zaslouží určitě jako do určitý míry. Dneska se to dá koupit za pár korunek, jo. Takže si myslím, že to zase jako na druhou stranu, pokud je člověk snadčenec a jenom částečněmu anime je blízký nebo zajímavý, tak Code Vein doporučím. I přesto, že to je na B, tak i přesto bych to doporučil. E, nevím, jestli Merlinku k tomuhle. Tohle jsem popravdě nehrál nikdy, nikdy jsem to neviděl. Na základě mých čistě subjektivních preferencí bych do té hry nešel, ale jenom na základě toho, jak vypadá, dávám přednost něčemu jinému. Nic víc, nic méně. Chápu, chápu, No, anime, prostě tenhle ten anime styl není úplně pro každýho, takže jako beru. Každopádně, Každopádně Code Vein jako na Steamu teď se tváří, že stojí 60 euro, jo, takže to není, 50 euro, to není, to není jako pravda, jo. když to bude v nějaký akci, tak koupíte právě po mně za 9, jo. A v akci na PS Store si myslím, že to dá jako koupit tak do 5, 5 10 dolarů strop, takže to ne, není, není když tak, tak případně hrozný. Jo, vydaný to bylo 2.19 na konci roku, takže jako to není úplně stará hra, je to dá, to je nový. A jak říkám, má, dokáže se to najít svý, svý, svý jako svý plusy a, i svý minusy a, a, záleží hodně na tom, co se člověku líbí. Tak, a teď se dostaneme tady k třem dílům klasiky. Dark Souls 1. Já k Dark Souls 1, 2, 3 nebudu ani pouštět žádný video, já si myslím, že tady stačí asi základní povídání. Jo. Dark Souls 1 je prostě základem toho všeho, že jo. Prostě samozřejmě první byly Demon Souls, ale Demon Souls původní uh, na PSK, na PS3, měli mnoho nedohu, neduhů. Doč, doč vlastně třeba v prvotní verzi, v prvotním non-patch verzi nebyl všesměrový, jo, to znamená rolovat nešlo všesměrově, šlo jenom čtyřsměrově, jo, takže když si já nevím držel prostě, až tady vezmu na schvál jako ten ovládač, jo, tak když bys držel prostě takhle, tak jako jasně roluješ do, dopředu, do předu jo, jo? Jo, ale když bys to držel takhle jako na bok, tak ne, ne, ne neroluješ prostě do toho, do, toho, do toho, směru, ale vybralo by se to být vloženě bok nebo zase nahoru, jo? že by se to nevybralo ten, ten směr. což byla původní verze, první Demon Souls, ta původní úplně, bez nějakého peče a tak dál, pak se to takový upravovalo, takže, uh, ale to jsem odběh. takže potom vyšlo Dark Souls a já tady dávám Dark Souls Remastered, prostě jasně, je to, je to základ a myslím si, že korta remasterovaná verze to zase zpátky dostala mezi lidi. Když to dneska porovnáme v době, kdy už jako jsou Dark Souls 3 venku, třeba nebo, nebo, nebo Elden Ring, tak samozřejmě si myslím, že většina lidí uvidí Dark Souls vlastně snažší. Ačkoliv prostě v době, kdy to vyšlo, tak to bylo extrémně obtížné pro lidi tak tím, jak šla doba dál a, a, a přišli, přišli, jak From Software, tak prostě ostatní developeři s mnoha dalšíma novýma mechanikama, kdy, kdy, prostě ty bosové samozřejmě dneska v dnešní době jsou jinak promakanější, tak, tak samozřejmě, když se to dneska někdo pustí, tak si může říct, říct, že prostě Dark Souls Remastered vlastně jsou snažší. Jo, než, než, než třeba DS3 nebo Elden nebo, nebo Ring jo? Nebo, nebo ten Bloodborne. Na tu dobu, kdy to vyšlo, to snažší nebylo. Byla to velice obtížná hra až extrémně, samozřejmě při tom release. -u. Ono samozřejmě hrát původně taky na 30 FPS nebylo úplně zábavný na PS3, ale prostě, furt si myslím, že tím, že to prostě odstartovalo, ten hon za, za touhle sérií a zatím, jako co se z toho stalo, se uh, nějak srdíčková záležitost Kdo minimálně hrál i tu neremasterovanou verzi, tak ano, no. PS3. Já si myslím, že někde ve sklepě i dokonce mám tu původní non-remaster verzi na PS3. A PS3 vedle mám, jako nedávno jsem si říkal, jestli bych nezapojil k některým hrám. Ale ono bude stačí si koupit ten vyšší, vyšší, lepší účet na ps <laughs> Takže a táhnu to sklavdu. Takže Dark Souls za mě je to první hra z té Dark Souls série, takže se tomu letco zdá odpustit. Jo? Není to samozřejmě tak obsáhlý a tak domyšlený a mechanicky vypilovaný, jako byly prostě následně Dark Souls 3. Dark Souls 2 se zatím i umyslně přeskaku, protože k tomu se dostaneme. <laughs> tak, tak samozřejmě bych řekl, že Dark Souls 3 je lepší. Jo, znatelně. Ale díky tomu, že DS1 to odstartovala a přišla prostě s tím, jak to má vypadat a nebo neodstartovala, Demon Souls to reálně odstartovali. Uh, Iro, čau čau. Uh, uh, jo, samozřejmě Demon Souls to reálně odstartovali, ale tím, že prostě Dark Souls vytvořil tu se, byla první hra z té série a ta série pak dovolovala celý ten žánr dál rozvíjet. Já osobně se přiznám, že bych byl někde mezi A a B fakt jako upřímně mezi A a B, protože prostě dneska už ty hry děláme tier list, který se bavíme k 20. Uh, který, kdy se bavíme prostě k Třetímu 8. Jo? Takže prostě, kdybych to bral čistě jenom za dnešek jo, a to, co je prostě dneska, tak bych řekl, že B. Ale tím, že je tam nostalgická vlna, tím, že to začalo, prostě tím, že to rozjelo ten žánr, tak prostě za mě A. Na ESCO, bohužel, to prostor prostě nemá. Eee, co ty, Merlinku? ds sedničku máš určitě nahranou. Mám ji na, na to souhlasím, nechtěl bych, bych úplně zjistit, že přesně Je to Je to hra, která to začala, má úžasné mechaniky, spousty možností, jde to dohrát na spousty způsobů, ale přeci jenom, ve srovnání s dnešními hrami, které jsou momentálně venku, tak na no to S to prostě není. Bylo vidět, že začínali, vychytávali se postupně různí mechaniky, které se v dalších hrách, které přišli potom, některých uh, postupně odstraňovali a za mě naprosto přesně za Ačko. Vidíš, jo. Ne, nemůžu třeba, asi, ta, asi jako u Dark Souls, uh, znáš můj názor, já nedokážu nikdy nic moc říct úplně velkého kloru, ani z Dark Soulsu, ani z Elden Ringu, protože prostě ten systém toho vyprávění tam moc nesedl. Jo, takže pokud prostě tam lore, lore jako já jsem si opak jako poslechl z lore masters a tak dál. Takže samozřejmě je zajímavý, nebudu říkat, že ne, ale úplně k němu něco hlubokého třeba říct nedokážu. Výhoda Dark Souls jedničky je ještě v tom, že tam je ještě ten lore víceméně konstantní. Že tam to ještě není rozbitý dalšími díly, který to už tam už mm -hmm. se to těžko napasovává, musí se docela fixovat. Jasně. Takže Dark Souls 1 má ještě ten lore opravdu konzistentní a jde, jde ho pochopit. Potom už se to špatně naroubovává. Ok, ok. To je dobrý dobrý info k tomu, protože to já, co se týče lore, já k tomu nedokážu až tak moc říct. Takže tak, no. Dark Souls 2. Co bych jako řekl k Dark Souls 2? No. Původní release, bohužel, byl za nepřítomnosti pana uh, Miyazakiho, Hide uh, Hidetaki, myslím si, že jsem to řekl správně, ne? Hidetaka Miyazaki. Hidetaka, jo jo, Hidetaka Miyazaki. A Původní verze vyšla vlastně bez něj, jo, ideální a nejlepší rozdělení by tady bylo mít dvě verze Dark Soulsu, dvojek, uh, protože vyšla Dark Souls 2, originální, a pak vyšla Dark Souls 2, Scholars of the First Sin, která vlastně už byla silně popečovaná, já nicméně se budu bavit až do té druhé verzi, která už byla silně popečovaná, změnila umístění některých předmětů, opravila některé zásadní chyby a vlastně na tom na tom peči, na tom Scholars of the First Sin, už nějakým způsobem měl prsty Miyazaki. Nicméně pořád je tam neměl jako v rámci hlavního proučního šéfa, byl tam jako jenom nějaký takový jako taková pomocná ruka, ale právě bylo zajímavý vidět některé rozdíly, které měl přímo on na starost, což byly v některých případech vyložené změna umístění předmětů. Takže se tam měnilo těchto věcí jako docela dost do toho Scholars of the First Sin. Nicméně z celé té hry bohužel Mrdí to, jak moc daleko to právě bylo pod rukou, jak píše tady Glutonek, vodrukou od rukou velkého šéfa. Jo, prostě já u toho nebyl a bohužel ta hra na to obrovsky utrpěla. Do plusů tomu samozřejmě patří jedna věc, který do dneška patří klobou dolů. Počet bosů na tehdejší dobu, když započneme všechny DLCčka v DS2, byl obrovský. Ten obsah té hry byl absolutně gigantický, na tu svoji dobu, kdy to vyšlo. Jo. Tak byl ten obsah absolutně gigantický. A věřím tomu, že si prostě dokázal, dokázala ta hra najít svoje fanoušky. Jo. Pro mě, když jsem začínal, já osobně jsem začínal s, s, s žánrem na DS3, a pak jsem se vracel zpátky, tak byl obrovský pain hrát v dvojku, obrovská bolest si na ní zvyknout, jo. všechno pomalý, rolování pomalý a tak dále a tak dále. Jo, nehledě na rozbitost té hry, kdy do dneška některé věci si myslím, Marinku, měli jsme asi vlastně na to diskuzi, nejsou opravený, zejména durabilita zbraní, jo, která si myslím, že furt je prostě na, na, na počítači teda úplně rozsypaná, díky vyš, vyšším FPS jo, kde vyloženě je vidět, že některé ty hry od From Softwareu jsou tvořený uh, ano, je velký problém, tak, jo, kdy ty, kdy ty, kdy ty, hry jsou tvořený uh, v silné návaznosti na FPS. A Elden Ring už tak jako na tohle netrpí, ale proto některý ty, uh, vlastně myslím si, že i DS3 měla, měla, měla normálně cap, FPS cap, nejsem si jistý teda, ale Bloodborne třeba vlastně má FPS cap 30, Jo, a když to na P4 někdo modem otevřel na 60, tak některé věci byly rozbitý a museli se upravit. Jo, musel ten modér to upravit, protože e, jsou třeba například některé věci přímo vázané na počet frameů za vteřinu, jo, tím enginem. A dejme tomu, že prostě když budeš mít 30 fps vázaných, tak roll znamená 13 frameů toho jednoho fps, z, toho, z, těch jedných 30 fps znamená 13 až 16 frameů Uh, iFrame jo a když to samozřejmě otevřeš na 60 a tohle číslo zůstane původní, tak ti to bude rozeseret tu hru jo ne, prostě, to nedá se to dobře hrát takže uh, tenhle problém vlastně vzniknul v Dark Souls 2 při konverzi na PC, kdy byly vyšší FPS -ka. a například zrovna třeba durabilitu. to bralo při bouchnutí do nějakého pevného objektu, teď nevím jestli do nepřítele, klidně mi do toho skoč případně Uh, tak, uh, tak to bylo braný vlastně uh, násobně, protože jsi měl vyšší počet FPS a ta hra vlastně do čehokoliv, A ta hra uh, to vnímala jako větší počet úderů než jeden. Jo. Ale pouze v případě, že se to mátil s tím do země nebo něco, jo. Takže takže některé zbraně se extrémně rychle rozbily a bohužel uh, do dneška to není pečen třeba vyřešený. Uh, někde se psalo, že ano, uh, někomu to fungovalo, někomu ne. Uh, pokud když si člověk nestáhl mod, tak prostě si stejně si musel jako vytřít podlahu prostě, jo, z, z, z s, mnoha zbraněma. samozřejmě e, Dark Souls 2 v dnešní době bude trpět ještě z jedné důležité věci a to je, že prostě tím, jak je uprostřed, Máme tady Dark Souls 3, která vypadá, který vypadá dobře. Máme tady Dark Souls 1 remaster, který vypadá relativně OK. Jo? A mezi tím máš zapíchnutý Dark Souls 2, na který nikdy nevyšel a asi právě po mně nikdy nevíde remaster. Jo, a samozřejmě to vypadá vlastně ve finále nejhůř. Jo, i když, i když vlastně ironicky je to druhý díl, tak to vypadá nejhůř díky tomu, že na to nebyl remaster. A nemyslím si, že někdy bude, protože ta hra takovou popularitu prostě nemá. Nicméně, jak píše tady Pitas, za, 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 mě byla DS2 skvělá, protože byla jiná. Tím trošku jiným gameplayem si myslím, že oni se snažili vlastně jakoby, aby, aby, nebyla, aby nebyly všechny ty hry stejný, jo, Demon's Souls, Dark Souls 1, Zase to někdo jiný, chtěl do toho vdechnout něco svýho a asi do toho vdechnul a asi do toho přines něco svýho. Nicméně hardcore fanoušci prostě tomu nikdy nepřišli na vů, jako, jako po vůli, jo. takže za mě uh, Některý bosové krásní boss fighty, v některých případech dobrá hudba, um, audiovizuál bych zařadil spíš jako na drtivý průměr bohužel uh, i na tehdejší dobu. Uh, takže za mě, já osobně bych se zde z Dark Souls 2 Colors of the First Sin dělil někde tady mezi CB. Jo, opravdu někde mezi CB. Až bych byl jako ochoten tomu dát spíš C, -čko. jo, za mě. Nevím, jak, nevím, jak seš, jak, jak seš na tom ty, Glutonku, Glutonku, <laughs> Merline. Ale já možná pár lidí překvapím, ale já bych docela Dark Souls 2 se pokusil spíš obhájit. Protože pokud Uh, hodnotíme jednotlivé hry jako samostatné hry. A když odlídnu od toho, že, před tím, že se to jmenuje Dark Souls, že předtím byla nějaká jednička, že potom je nějaká trojka, tak Dark Souls 2 má nové mechaniky, včetně typicky že ho, adaptability. Uh, Některé předměty mají specifické vlastnosti, které tam tu hru taky nějakým způsobem uh, ozvášňují, vystakujete motýlí set a podobné věci, nebo pojízdná a tak, mm -hmm. má ta sukníka úžasná. Uh, ta hra je jiná. Ta hra je opravdu jiná než jednička a trojka. Ve chvíli, kdy se na to člověk dívá, jako že to je Dark Souls, a hledá si to v tom, tak bude vždycky zklamaný. Ale když k tomu přistoupí jako k samostatné hře, tak nakonec zjistí, že wow, tady můžu dělat tohle, tady můžu dělat tohle. Je, ono funguje tohle. Pravda, ta durabilita je třeba velký problém. Do jisté míry um, dexterita buildy jsou obecně challenge, protože ty zbraně se prostě ničí neskutečným tempem. Na druhou stranu ty opravní prachy taky jdou nějakým způsobem získávat. A co bych na Dark Souls 2 vypíchnul, je to, jak je, jak jsou pěkně začleněné zmínky o DLCčkách ještě v základní hře. Takže tam už jsou odkazy na, v předmětech právě na to, že potom si tam člověk dostane do, do té smluvy a je yeah, moment, já jsem o tom vlastně čet, jo tak to je ono a přichází na to takže jako samostatný titul Dark Souls 2 není špatná ale musí se odhlídnout od toho, že předtím byla nějaká jednička a prostě hráči Dark Souls, prostě jedničky, trojky za zarytí, nikdy nebudou uspokojeni s dvojkou ale zase platí to i obráceně, i co jsem třeba četl nějaký diskuze fora že Dark Souls 2, když na tom lidi začli tak už měli problém s jedničkou a trojkou Hle, uh, jako do určitý míry bych asi souhlasil. Jo, samozřejmě prostě jde o to, že já nevím, jo? teď to má možná špatně, jo, ale prostě uh, je to skoro jako kdybych řekl, ale prostě jedničkový Hammer jako auto je prostě stejně OK jako trojkový Hammer. Ne, trojkový Hammer už je pomalu SUV, víš co, jakoby, jo. A prostě Hammer je Hammer. A měl by být Hammer, jo, když to řeknu takhle. A Jo. jo, a, a prostě tady, tady, je prostě hra ze série, jo, která jakoby absolutně mechanicky z té série jako odpadává ven. Jo, když to řeknu takhle blbě. Ano, asi bych souhlasil s tím, že pokud bychom to postavili jako na, na nějakou samostatnou jako mezeru toho, že uh, je to samostatná hra a neminovali by se to Dark Souls, tak si myslím, že by se to chytilo mnohem víc, než se to chytilo díky tomu, že se to jmenuje Dark Souls 2. A lidi od toho očekávali něco. Jo? Ano, přesně tak. Ale, to, přesně ale tak. to, očekávání prostě už na sebe vezmeš tím, že si prostě vezmeš značku, která v tu chvíli prostě měla hype obrovský, jo? A ty nedodržíš prostě to, co bys od toho jakoby očekával. Jo, nehledně na to, že prostě některé ty věci fungovaly zvláštně, jo. Ale, ale asi bych jako dokázal, dokázal bych brát ten tvůj, ten tvůj názor, jakoby. A myslím si, že to je dobrý, že právě proto tady vždycky budou slyšet dva názory, jakoby, jo. já to nechám, já to za sebe bych nechal na Cčku, ty bys tomu dal co teda, kdybys jako to dával za sebe? Za sebe bych asi ve finále, jo, za sebe bych asi ve finale to C dal taky primárně kvůli tomu, že Dark Souls 2, tím, že se to jmenuje Dark Souls, tak totálně zamotala příběh a už není možný kvůli dvojce udělat konzistentní universe toho. Uhum, uhum, uhum. A to je ono no, Miyazaki no, Miyazaki si vždycky psal, psal lore sám, teda samozřejmě na Elden Ringu musím spolu, proč to Arara Martin, ale on tam vysvětloval, že jako do určitý míry jenom, že on jim dal archetyp světa a tak dále, ale si pak řekneme. Jo, takže, takže... DS Glutonku, DS má ikonickou značku, že se na ní musí žít jako na Mercedes ano. Ano, svým způsobem ano, jo? a pak prostě vydáš Mercedes R, který je totální bullshit, vypadá to nechutně, jezdí to nechutně a je to pek hovnu. A nemůžeš se divit, že prostě sklidíš hejt, no. Ano, souhlasím s tebou. Tak, Dark Souls 3, hele. Za mě u Dark Souls 3 není i moc jako těžkého rozhodování. Já ve finále prostě řeknu to, že prostě samozřejmě ten, ten ten pokrok byl, byl, když to teda budu brát vůči dvojce, tak byl obrovský. Jo, velice zajímavý. když bych bral základní hru bez DLCček, tak bych řekl, že B. Když bych řekl, že se na to podívám s DLCčkama, zejména s Ring City, a nebo je no, obojí, či se uh, nebo jak to bylo, tak, tak, bych tomu dal A, protože ty DLCčka prostě přivedly jednu věc, která samotným DS3 chyběla a byly to extrémně obtížní bosové. Samotná DS3 bez DLC vlastně nemá žádného bose Painted World of Ariandel, ano. Jo, tak vlastně DS3 samotná bez DLCčka nemá žádného bose, který byl fakt těžký. Jo, který by zamotal hlavu, a dal ti nějaký challenge. Bylo ve finále jedno, jaký byl hraješ a prostě to jako mohl projít jako... Hnedka první není, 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 není prostě, v ds není žádný těžký boss. Jsou tam těžké situace třeba, jo, nějaký průchody, ale není tam těžký boss. DOC přidalo prostě věci jako je deocečka obecně, jo, bratr obě, Uh, přidali Ariandel, přidali Gaela, přidali Midira a najednou prostě byli bosové, kteří jako fakt byli mechanicky těžký, složitý a, a, velice, velice zajímavý a byl tam ten pocit, který si myslím, že u Souls her musí být. Jo. A to je uh, a to je prostě ten pocit té odměny, jako ten duševní pocit té odměny za to, že prostě si to dal. A to ten Grundir, Bohužel za mě. Ne. ne, Ten to nedokázal. Takže. Já to posadím. Já se rozhodu, jestli A nebo B. No, když to budu hrát, brát jako kompletní hru. S DLCčkama. Hmm. Tak řeknu, že já. OK. Uh... jak jsi na tom ty, Marlinku? Ale piví opět souhlasím. <laughs> uh, je pravda, DLCčka tomu dodali teprve ten správný feel. Do té doby, když se člověk dostane do, do DLCček, prochází tou hrou s libovolným buildem, prakticky s libovolnou zbraní, no vlastně s libovolnou zbraní a nemá nějaký úplně vyloženě problém, protože každý ten boss je sice jako technický nebo nějakým způsobem originální, ale hrozně snadno se přijde na to, jakým způsobem ho dát. A Frida už je trošku víc, že potrestá, když se někomu něco nepovede. Například Midir to samý, Gal to samý, takže naprosto souhlasím, má to pořád svého ducha nechalo to tomu ten správný uh, Dark Souls feel, který člověk prostě má, když tam, když tam přijde. Pravda, jsou tam mechaniky, který bych asi možná uh, malinko upravil, ale to jsou jen takový drobnou, drobný detaily, včetně, včetně třeba toho, jak jakým způsobem funguje, já nevím, pyromancie a podobně, že vlastně, že Int fate. Pak se to dělí, teď vlastně furda lidi neví, kam to házet a ono ten, ty přepočty jsou trošku složitější a není to úplně intuitivní. Co hodně kvituju pozitivně, takže se tam už upravilo oproti jedničce, a to už teda bylo i ve dvojce, uh, systém vlastně vylepšování respektive materiály, že už, už není takový příšerný množství, ale zase je tam dostatečná variabilita. Na druhou stranu je tam poměrně dost předmětů, které jsou absolutně k ničemu. Člověk nemá potřebu za ně hrát, pokud si vyloženě nedá nějakou challenge. Souhlas. Nicméně to je vlastně řekl bych asi ve všech sousovkách, včetně Elden Ringu, jo, že prostě máš hodně věcí, které vlastně technicky nakonec jsou jakoby zbytečný, jo. A ta intuitivnost, ta si myslím, že bude problémem jako pro většinu lidí, kteří jako sousovky hrajou. Nebo takhle, ne pro většinu. Ty, co se zaměřují na sousovky, tak už prostě vědějí co a jak a kudy kam. Jo, a ty, co prostě jsou sovkama, ne, jsou nepolíbený, tak každá bude znamenat, že prostě se v tom ztratí. A to, ta, ta hra tak je prostě dělaná musíš si to prostě zjišťovat a zkoušet. No, a nebo si otevřít uh, uh, www.youtube.com lomeno <laughs> Ale uh, jinak, jinak souhlas. Tak. Jako další tady máme Dead Cells. 2D pixel artová platformovka, pro rychlost zase tady bouchnu jedno rychlé videjko bude to, bude to krátký, bude to v rychlosti no. Jo, co se týče rozdílu mezi Blasphemous, je to víc fun, jo, je to takový nebo ne víc fun jako hratelně, jsou tam dvě zbraně, Jo, dvě zbraně, dva trinkety různý, oboj, všechny, ty, všechny, tyhle čtyři věci můžeš zároveň používat. Je to takový roguelite, dark, rogue sousovka. Umřít znamená ztrátu, obtížnost, bosové a tak dál. Celkem velice silný. Umřeš, začínáš úplně od začátku. O tom je roguelite na druhou stranu. Nicméně to umření ti přináší určitý jako dlouhodobý upgrady, který tam můžeš získávat, takže potom po té smrti máš zase jako nějaký bufík a tak dál. Je to aktuálně, vím, že to je v PlayStation Extra, to znamená, dá se to hrát for free, pokud si platíš PlayStation Extra, nicméně tam je to bez DLCček. Pro mě vůči Blasphemous je tam ten zásadní rozdíl tím audiovizuálem. Jo? Kdy to Blasphemous je temný, takový jako hrubý, Uh, a tohle je spíš takový barevnější, jo, jak to vidíš taky na tom na, na, na videu. Je to takový barevnější. Uh, pro mě z tohle pohledu to bylo třeba méně, méně zajímavý. Nicméně uh, nemohl bych to úplně schodit. To znamená, že za mě bych tomu dal, dal B. Dal bych tomu B. Uh, Melinku, ty jsi psal, že tohle vidíš prvně. Chceš tomu něco? Nebo Obávám oh, wow, se, že bych asi neměl moc co k tomu říct. Ok, ok. No a jdeme na skoro skoro otce všech svých nebo matku, těžko říct. Na Demons Souls kdy dalo by se říct, že prostě je to Bude někdo napsán, vyvěšen, bude někde napsán. P píš klidu glutonku, úplně v pohodě. Uh... Demon Souls by se dal považovat za otce či matku, rodiče všech soulsových her. Uh, samozřejmě předtím, ještě než byl Demon Souls, Souls, tak obdobným způsobem uh, laděná hra, uh, co se týče obtížnosti, uh, byl, byl Night's Tale, uh, sorry, Night's Field, od uh, From Softwareu taky. byla vlastně jejich uh, první opravdu hardcoreová hra. Uh, která trošku jako um, lidi trošku pod, pozlobila, nicméně prostě Knightsfield hra, Knightsfield 1, 2, 3 je hra z 94, 5, 6 a opravdu to nebylo jakoby nic, nic jednoduchýho uh, už jenom díky tomu, díky tomu v jaký době to vyšlo, jo. takže se nedá, nedá, říct, že by to uh, dalo by se to, a bylo to first, first person, Uh, svýma mechanikama tehdejšíma by to mohlo připomínat Dark Souls uh, nebo Souls Style. Nicméně, uh, pokud u toho, že Demon Souls bylo to, co to začalo, uh, tak mechanicky mě ironicky ta hra přišla úplně stejná, možná o trošku lepší než původní Dark Souls jednička, non-remasterovaná. Uh, nicméně obtížnost, když to budu brát v dnešní dobu, abych asi bohužel řekl, že ze všech Soulsových her, je nejlehčí. Jo, za mě ze všech jsou svojich her obtížností absolutně nejlehčí, není tam žádný boss, který by byl bylo vyloženě uh, hardcore challenging. Eternal Ring, ano, ano, na PS2, ano, máš pravdu. Uh, to je takový hezký, takový jako správný návrat. Návrat k tomu názvu Ring, Eternal Ring, ještě k tomu, ještě taky, taky začíná to taky na E. Ale máš pravdu. Uh, dobře řečeno, Pita si. Uh, takže Demon Souls uh, budu brát jenom ten remake. Jo? Nebudu teda brát ten originál, protože mechaniky jsou stejný, Blue Point Games, který vlastně remakeovali Demon Souls, se vydali i tím, že skopírovali i buggy úmyslně, jo? aby vlastně zachovali toho původního ducha. A, a uh, vizuál Demon's, Demon's Souls je neuvěřitelný. Jo, prostě ta hra je opravdu krásná. Na tenhle žánr. Což by bylo to, co by mě vedlo k tomu, že bych to ohodnotil jako A. Problémem, který já vidím u Demon's Souls, je omezenost. Tím, jak je to první, je to relativně krátký a je tam relativní omezenost. Uh, a tvrdý dopad některých věcí. Pokud jste odkojený Elden Ringem, tak si určitě pamatujete, že tam jsou něco jako krystalíny. Na ně funguje jenom jeden druh damage, což si myslím, že v tenhle moment je, nevím jestli je to Pierce nebo Slash. Jo? Ten na ně funguje úplně naplno, jinak jim musíš prostě dát určitý poškození, aby se dostal do stegru a schodil jim ten super armor a pak už je můžeš mát jim to normálně. V Demon's Souls je tohle celkem běžná vlastnost mnoha enemáků. Jo, to znamená, i když vymu ty horníky minery, když do nich budeš mátit mečem, který má slash, tak jim nebudeš dělat prakticky nic. A musíš mít tu druhou zbraň, která má pierce damage. Jo, to znamená nějaký bodavej. A tohle trošičku tomu bere za mě ty plusové body, protože tě to nutí vybočit z nějakého svého třeba buildu. Může to být na, na, druhou stranu díky tomu trošku jako výzva, může to být trošku challenging, ale zároveň prostě je velice obtížné se zaměřit jenom na jednu věc, jo, protože na druhou stranu samozřejmě máš meč, který bude mít pierce damage, a jo, třeba běžný longsword a jeho pierce damage je jenom na silném útoku. Na slabém útoku, a ještě k tomu pardon, na silném útoku a jenom na první animaci, jo, když pojedeš silný útok a kombo, tak druhý už je sekání. A to sekání už jim nedává poškození, prakticky žádný, minimální, jo což za mě prostě bere, bere trošku zábavnost, protože to musíš tam jako přepínat, prostě vím, že bojovat s tímhle, jo? musím upgradovat dvě zbraně, aby to mělo smysl a tak dále. A tak dále. E, takže jsou tam určitý věci, které mě to budou schazovat na to B, e, což v tenhle moment jsou právě tyhle ty mechaniky, které nejsou svým způsobem vlastně špatně a je to můj osobní a subjektivní pocit pouze, že ji tam nerad vidím, jo? že to omezení je tak velký, že prostě mu dáváš opravdu třeba 10% poškození a se nucený díky tomu prostě buď jed, jed, jenom jeden repetitivně jeden druh útoku i v případě, že používáš zbraň, která má pierce damage bodavej jo, anebo prostě sež nucený mít dvě zbraně a dvě zbraně vylepšovat jo? takže je to velice obtížný potom třeba jet nějaký build, jo, protože pak se ti stává to že je pro tebe snažší to proběhnout a nebojovat s nima, Jo. Takže kdybych soudil uh, to, jak ta hra vypadá a že se hraje celkem příjemně, dám tomu A. Uh, to, že ty mechaniky jsou použitý z původního Demon's Souls, a i to původní Demon's Souls má nějaký ten rok, tak bohužel za mě to posouvám na B. Uh, Marenku, ty jsi k tomu psal, že Demon's svěděl a až u mě, nic víc. Uh, nechám na tobě, jestli k tomu chceš něco nebo ne. Možná jenom si neodpustím jednu reakci, o, možná dvě. Uh, říkal si, že je mnohdy jednodušší proběhnout, než, než bojovat s těma NPCčkama. Ano, mm. to je ale ve většině. <laughs> uh, to ano, je, ale tady je to vyloženě kvůli tomu, že ti to mechanicky donutí. Jo, že, že Ale... jakoby, jakoby, donutí z toho pohledu, že pokud si nedáš tu volbu, že prostě chceš jakou nutně dvě zbraně, jo, tak prostě uh, je pro tebe mnohonásobně výhodnější prostě se na to vyprdnout. Jo. Uh, okay. a jít pryč. Jo. U, Elden Ringu, když se tam měřím teda na absolutně nový, tak ti tam existuje jakoby alternativní mechanika. Vy jste krystalíní. Dáš jim čtyři, čtyři silné útoky, dostaneš, dostaneš je do stegru a vlastně zničíš jim super armor a už jim dáváš normální damage to tady vlastně neexistuje v těch Demon Nic takového, ta záložní mechanika, nějaký plán B, tady není prostě jakoby na, tyhle, na tenhle druh remáku. A, a, to mě, na tom jakoby nevyhovovalo, to tě nutilo vlastně buď mít jasně definovanou druhou zbraň, jo? A nebo prostě od toho jít do, od toho a utíct, Když vezmu třeba Elden Ring, že by se zaměřil na některé věci, který, na některé bose, který mají který mají maj vysoký rezistence, tak není pro tebe úplně tak velký problém, uh, buď prostě prostě sorcery, nebo jedeš jenom Fade, tak prostě si jenom vytáhnout druhý spell, že jo? Místo Lightningu si vytáhneš Fire, třeba. Jo. A není to žádný velký problém, jo. Ale tady tím, že Demon Souls je víc, mnohem víc zaměřený prostě ještě na ten fyzický milý kombat, než na to, než na to kástění. Tak to problémem je, protože už to zbraň musíš mít vylepšenou. Už to není jenom o těch textatech, ale už je to o tom upgradeu té dané zbraně. A pak ještě narazíš na ten problém. Jo? Můj průchod, třeba poslední, co jsem hrál tady na streamu, byl to, že jsem měl Claymore, to znamená velký dvouruční meč, a právě ten neměl žádný bodavý útok. Jo? Takže jsem si kvůli tomu pořídil Longsword, který má jenom jednu animaci z těch všech bodavou. Jo? Takže prostě na dvě, tři úrovně v té hře si potřeboval přesně tuhle zbraň a ještě si repetitivně musel útočit jenom jedním druhému útoku. pokud si z toho chtěl vyjít dobře. Nebo si jasně, nebo si mohl mít kopí, jo. Ale kopí ti zazdalo to, že si neměl zas už ten slash útok na jiný enemáky, jo. Takže vždycky jsi, vždycky jsi trošku nucený mít dvě zbraně a držet jako upgrade ty dvě zbraně, i přesto, že prostě uh, bys třeba jakoby měl ten cíl hrát jenom, jenom jedním typem. To, to považuji jakoby za uh, takové trošku Negativní dopad. Tak, Dolmen. Já si myslím, že Dolmen vezmu v extrémní rychlosti. Hned to dám tady na D. Jo. Měl jsem možnost to oskoušet, naštěstí jsem to nekupoval, měl jsem možnost to ale oskoušet. A ta hra dělá všechno špatně. Jo. Myslím si, že Dolmen je od nějakého brazilského studia. A já tady na schvál pustím nějaké video. A dolmeny od nějakého brazilského studia a už tady je jako hned z prvního pohledu vidět, jak se, ta, jak se hejbe ta tvoje postavička. Jo? Je to celý prostě vidět, že to je low budget. A což, by prostě, což by nevadilo, jo? pak si k low budget hře prostě si povíme k ty mezi, že to jde udělat i správně. Jo, a tady vyšla hra, která hned prostě od první moment byla rozbitá, od prvního momentu, jo. V release to hrálo 200 lidí, protože, nebo takhle, nakoupilo to prostě x tisíc a 200 lidí to hrálo prostě díl než jako hodinu, ty vole. Protože tady si myslím, že největší kouzlo, jak, jak, jak tu hru posrát, je prostě vyrobit uh, sousovou hru, uh, která ti challenge bude jenom tím, jak debilně funguje. To je jediná challenge prostě, jo. to jak kretensky fungují mechaniky, to jak kretensky funguje pohyb tvojí postavy a to, že teď je to přesně vidět, já to nás trošku vrátím, tak tady vidíš, jak, jak blbě díky tomu pohybu, animacím a všem funguje prostě uh, fyzický fight, jako na, na blízko. Já to prostě považuješ za, za něco hrozného. A tady se hned dostaneš do toho, že máš zbraň, která má neomezenou nábojů A je mnohem lehčí prostě tam jenom pobíhat a střílet. A díky tomu, že většina těch nemáků má poškození na blízko a ty na ně vytáhneš bouchačku. A tvůj pohyb je velice rychlej, tak je vlastně jako máš tu možnost ustřílet bez toho, aniž by se koubec cokoliv dělal. Nebo ne cokoliv dělat, co oni měli možnosti cokoliv udělat. Některý boss fighty uh, mají tu možnost jako trošičku tě pozlobit potom, ale jinak jako za mě jsem nehrál, neměl jsem možnost oskoušet a neměl jsem možnost vidět sou svou hru, která by jasně cílila na to a tvářila se, chceme být souzra, nebo souz-like uh, chceme prostě tohle všechno připodobnit ale zároveň jsme udělali fakt všechno úplně kurevsky špatně, jo Ono i když se podíváš na to UI, prostě je to takový divný, jo. Te, te, ten, to UI tady vlevo prostě je úplně skopírovaný, by the way, co máš dole, jak jsou tady zbraně, jo, a tohle. To je prostě totální kopírka z uh, Assassin's Creedu, jo. Celý je to takový prostě nehezký. Při release si byl rád, když si na 3090 se prostě uh, měl jako 20 fps, a tak dál. Takže bohužel byl to první počin, já teď nevím, kdo to, kdo, kdo, to, kdo to, vydával, možná to tady bude někde v nějakém, nějakém zhrnutí, nevypadá to. Tak byl to první počin tohohle brazilského studia a myslím si, že bych asi, asi klidně řekl, že asi poslední, protože to, co dokázali vyrobit, znamenalo jako nasrání mnoha lidí, kteří za to byli, byli ochotní dát peníze nebo potenciálně si to předobjednat, jo, protože protože doslova do ta hra na trailerech nevypadala vůbec špatně, jo, a byl to, byl to, jasný příklad toho, že prostě uh, ukázat hru na některých trailerech a na některých věcech a pak prostě to vydat v takovém stavu je jenom je lidská ostuda a, a uh, tady podle mě mělo Třeba Sony zakročit stejně jako zakročil vůči cyberpunku. Problémem samozřejmě je, že Cyberpunk prostě byl technicky rozbitý a proto to Sony stáhlo z PS Storeu, než to dali prostě CD Projekt do dohromady. A, a Dolmen prostě technicky rozbitý třeba na konzolích nebyl, ale prostě to byla taková sračka, že jako by to stálo jako maximálně zítra a hodit do kanálu, jo. A, ale prostě kvůli tomu tu hru z toho Storeu nevyřadíš, prostě sraček je mnoho. Takže bohužel, jak jelikož to už asi před měsícem a půl, možná dvouma, třema, Prob. tak uh, mohlo vypadat, že se na to někdo bude těšit já osobně jsem si taky říkal, že bych jako do toho šel a jsem rád, že jsem to nekoupil Jo do lísu, protože to by mě asi jeblo protože ta hra je hrozná takže jednoznačný jde, nemám k tomu co dalšího říct nevím Merlinku, jestli ty jsi o tom slyšel nebo neslyšel vůbec ne, ne, neslyšel jsem o tom vůbec a říkám si, že naštěstí správný názor no a jdeme k aktuálně největšímu hype'u Elden Ring co přinesl Elden Ring nového otevřený svět první důležitá věc otevřený svět gigantický otevřený svět který prostě je gigantický otevřený svět hned jste mohli vidět že jsem ho dal A to zdůvodním proč tak je Uh, gigantický otevřený svět, kterýmu jakožto celý hře bych prakticky neměl asi co vytknout. Uh, Audiovizuál dobrý, nebo takhle, vizuál, vizuál dobrý, dejme tomu za. Není to jednička s hvězdičkou, ale je to jednička. Jo. Uh, hudba dobrá, ale po třetím průchodu už mě z ní klepalo, takže, takže ne tak dobrá jako Bloodborne. Uh, mechaniky starý, dobrý, známý, plus tu nových dobrých. Jo, nebudeme říkat, že ne. Na rozdíl od Dark Souls 3 se prakticky jsme se zbavili skoro, kromě některých bossů, jsme se zbavili uh, input readů, co což já jsem velice rád. A uh, celkově prostě víme, že už mám tady 670 hodin, takže o tom právě možná naopak proto k tomu neumím nic moc říct, protože prostě uh, asi to, že na to mám odehráno nějaký jsem se hodin, jasně říká, že ta hra je dobrá. Proč nicméně to není za mě v SQ, je pouze to, že za mě, jakmile se prostě člověk vyhrabal z Mountain Top of Giants a začal progresovat prostě Consecrated Snowfield, možná, možná už trošku dřív, tak se na můj vkus moc často stávalo to, že ta hra kanibalizovala sama sebe. Jo. E, mnoho stejných bosů, ať už v Open Worldu, kolikrát je tam prostě Night Cavalry, kolikrát je tam prostě Uncelated Tree Spirit, e, jo, kolikrát je tam v jiný formě Tree Sentinel, ať už Draconic nebo normální, jo, kolikrát je tam prostě Barail, Watchdog a tak dál, a tak dál. Mnohokrát ta hra jakoby vybírala a kanibal, kanibal, kanibalizovala sama sebe, což je škoda. Možná, kdyby některé věci si radši odpustili úplně, než je tam dávat, než aby prostě si potkal po 20. za sebou e... tak, do docela se to opakovalo, jo. E, což, e, což prostě e, mě osobně jako by nevyhovalo, možná bych jak, jako radši uvítal, kdyby klidně ta hra byla o 20% obsahuje menší, ale unikátnější, jo. Než abych prostě po 150. šel fajtit prostě se stejným bosem. To je první věc, která mě jako se nelíbila na Elden Ringu. Druhá věc je, že je vidět, jak moc se na některých věcech podílely dva týmy. Když se podíváme na Demigod boss fighty, podíváme se na obecný design světa, obecný design mechanik, tak vidíme jasně, vidíme a uh, Miyazakovo dílo. A když se podíváme na vedlejší dungeony, na některé kopky a na některé vedlejší bose, vidíme dílo týmu, který dělá Dark Souls 2 jo? kde prostě obtížnost způsobená gigantickým bosem, nefunkčností kamery, jo? takže Unsolated Tree Spirit, uh, třeba například, jo? nebo Fire Giant, jo, kdy prostě máš obrovský bose, blbě se na ně reaguje animačně, uh, a nefungují úplně, úplně třeba mechanicky ideálně. Uh, je tam prostě v tomhle tom vidět to, že je ta hra gigantická a potřebovala obrovský tým a využil se na to prostě velký stránky tým právě, který dělal Dark Souls 2 který se podílel právě na těchto těch outside bossích a a 3 Tree Spiritovi, jo protože prostě je tam vidět ten znak toho, ale tady umístím obrovskýho bose a mrsknu ho do malinkatýho prostoru Jo, a dostaneme se samozřejmě do toho typického sousového engineu, kdy prostě kdy prostě uh, ten bos je obrovský, zalizá do textur, útočí na tebe z textur a tak dále, a tak dále. Uh, to je druhá věc, která mě se na tom nelíbí a to je asi jako všechno, co bych tomu mohl vytnout. Proč? To jsou dvě věci, proč to není A ta třetí věc není jako vytýkající, že je na tom Elden Ring špatně, nicméně Bloodborne pro mě je víc díky svýmu audiovizuálu, artu, zasazením a stylizací. Jo? Takže Elden Ring by měl skvělých 95%. Pořád ta hra je úžasná, ale Bloodborne by měl 99%. Možná klidně 100. 100 by měl, kdyby měl 60 fps. Jo? Proto Elden Ring je prostě na Ačku z tohohle z tří důvodů, který jsem uvedl, uved, kdy jeden prostě je či, čiré osobní pohled na věc, jo. Pokud bych to udělal ještě takhle, tak bych ho klidně tady dal prostě na první místo a udělal bych to takhle, jo. Když budeme brát ještě nějaký pořadí, tak by se to dalo dělat ještě takhle, jo, že první určitě Fáčku by 100% byl Elden Ring, až zatím Dark Souls s DLC. Blasphemous za Dark Souls. A jo, a... to je za mě Elden Ringu. Ta hra samozřejmě skvělá, 95%, vůbec nic se nedá vytknout. Nebo ne, vůbec nic, ale ty, kromě těch dvou věcí, které jsem řekl, nic dalšího bych určitě nevytýkal. Možná ještě trošičku při jsou rozbitej, tak jako zvláštně fungující multiplayer systém, který mohl fungovat v Dark Souls 3, mohl fungovat v DS1, mohl fungovat v Boardbornu, ale mohl velice obtížně fungovat v Elden Ringu, Jo, protože je ta hra obrovská a samozřejmě potom, když musíš být v nějaký vzdálenosti od toho, kam se chceš buď invadnout jako do PvP, anebo koupovat, tak je problém, protože tě omezuje to tím vlastním hraní. Nicméně tohle se opravilo v 1.06, takže tenhle problém mizí. Jo, takže Elden Ring 95%, Ačko, samozřejmě mezi S a A. Gultonku, tady píše, ER nasadil tak vysokou laťku, že se bude těžko překonávat. Souhlasím, Jo, bude se velice těžko překonávat, uh, překonala by se jedině tím, kdyby do toho dokázali, za mě, dokázali do tohohle světa, do toho jak to funguje, zasadit něco malinko víc ze Sekira. Trošku té akčnosti a agresivity, která je v Sekiru a v Bloodborne. Kdyby tohle dokázali, je to ještě lepší. Tož to za mě k Elden Ringu a pustím ke slovu uh, Merlinka. Tak my máme na Eldering vlastně od začátku tak nějak stejný názor. Za mě je to taky určitě Ačko. Na Sko tomu chybí mimo jiné, když srovnám například právě třeba atmosféru, která je v Bloodborne, která je v Dark Souls, tak tam to člověka vtáhne a z, každý, z každého centimetru té mapy ta atmosféra sála. U Elderingu jsem ten pocit neměl. Stejně tak jako třeba dubbingy postav, tak nejsou tak, řekněme, epický, nebo jako nemají, nemají takový ten, že člověk má pocit, že se fakt baví s polobohem. Ano. Což tam jako technicky za to by být mělo. Trošku mě tam na tom vadí takový ty drobnosti ve smyslu, já nevím, zabijou mi Torenta, naskočíme tabulka, chceš si ho opravdu oživit, stojí ti to jednu flašku, je to defaultně na ne. To jsou drobnosti, které tomu docela už potom jakoby nepřidávají úplně. Tak jako tak, hra sama o sobě je skvělá. Určitě, určitě stojí za doporučení, určitě stojí za zahrání, určitě stojí klidně i za několik zahrání. Tak Ale... to, tak to dokazuje, dokazujeme oba dva na streamu, mimochodem, permanentně. <laughs> Ale jsou, jsou situace, kdy už to člověka vyloženě omrzí jak tu atmosférou, tak už potom, už se dostane do, do toho stádia, že má tendence tou hrou vyloženě proletět a už tomu nemá takovou tu potřebu dát ten čas tu péči, což třeba jsem v Dark Souls měl. Já jsem tam neměl potřebu to rašovat nějakým způsobem. V Elderingu už potom tu potřebu mám. Ano, to, to, je, to, je, to, je mě... to je, vlastně zvláštní, jsi zmínil něco jako co, co, co jsem ani takhle jako nevnímal, ale je pravdou, že když jsem procházel Bloodborne, nebo jsem procházel Sekiro, tak jsem vždycky šel do každého do každýho zákoutíčka i když jsem to tam znal, i když jsem věděl proč pokud už jsem pak nehrál jako Sekiro prostě po 20. Jo, to už jako samozřejmě taky je jiný a v Elden Ringu jsem tuto, tohle notkání už neměl prostě v druhém ranu Jo, nicméně druhý ran, ano, kvůli návodům jsem prošel vlastně všechno, ale už v druhém ranu bych neměl to nutkání jít, jít do každého dungeonu. Už bych šel jenom tam, kde vím, že mi to přinese nějaký jako výsledek pro mě, jako, nějakou užitnou hodnotu už ne kvůli feelingu. je pravda. Jo, protože právě ono to bude spolupracovat s tím, že prostě, uh, já nevím, jo, uh, druhý dungeon Stormveil, Catacombs, prostě uh, druhý dungeon ve hře, který potkáš, Watchdog Barail. Jo, prostě ten čoklopes kamenej. A vlastně v Liurny ho potkáš znovu dvakrát, jo, pak ho potkáš dvakrát dohromady, jako bose. Jo, a pokud ti tam vyloženě něco nepadne a Víš, že tam něco není, tak tam prostě jakoby nepůjdeš. Jo, zaměříš se prostě už jenom na to. Uh, zaměříš se už jenom na to, že tam prostě uh, máš jenom, jenom prostě, já nevím, řekneš když si hrajou ten ending, tak se tam jdu prostě jenom kvůli tomu tyhle věci, nebo tam mám předmět, nebo tam mám nějaký sumony, který chci. Jo, do tohohle průchodu. Ale v tom dalším průchodu už nebudeš mít žádný důvod tam znova jako Je to pravda. Nenapadlo mě takhle jakoby definovat, ale, ale je to pravda, no. Pak je ještě jedna věc, která mě třeba osobně, subjektivně na Elden trošku mrzí. A první lokace, Lingrave, nádherná, plno dangu, plno věcí, plno kytek, všeho možného. Pak člověk jde do Liurnie, tam už je to chučí, vodost. Jde do Altusu, tam je to zase vodost chučí jako dobře chápu to příběhově, jo, jasně, byly tam nějaké bitvy, všechno, ale pak už člověk ani nemá zase potřebu nějakým způsobem prozkoumávat, protože ve finále tam nic není. Takže s postupem, čím dál tím větší oblast, zase, pak, pak to třeba hajpne trošku uh, elektrí, protože ten sám o sobě zase je narvaný všem možným, je to nádherná oblast. Ano. Že některé ty oblasti jsou vyloženě chudí. Vlastně, na dangi, s tom, že tak vlastně tak, ta no. hra se, ta, ta zábavnost té hry a, a náplní jde v takový nějaký křivce, jo, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Máš, máš pravdu, no. Uh, glutonku, co říkáte s tím, souhlasím, ale nemůžete srovnávat velikost Bloodborne a Elden Kdyby byl Bloodborne udělán velikosti jako Elden budeme nudit, ale oni museli vymyslet velký set, aby natáhli další lidi, co měli strach z obtížnosti. Uh, jasně, ale, ale prostě proto porovnám ty hry jako samostatně, jo? To je stejný, jako kdybych řekl, ale prostě Bodborn by v takovémhle případě musel být CEčko, protože má prostě, bájí oko ok 25 bossů, ale do někých má 160, 165. Dobře, ale kdyby třeba udělali ten to, Top of Giants, poloviční velikosti, dali tam to, co tam ve finále je, možná dobře by to ubrali pár, pár tlapek a pár těch obrů, tak by se vlastně vůbec nic nestalo a hráč by to nepoznal, ano. neměl by z toho nějaký pocit, že ta oblast je prázdná nebo tak a bylo by tam všechno, co potřebuje, že? Jo, takže uh, to porovnání jako těchto dvou her, uh, ano, ono samo o sobě nejde. Jo, už uh, jenom kvůli tomu, že Bloodborne je z obrovské části městský. něco jako městský a příměstský. A pak tady máš Elden Ring, jo. Uh, na Elden Ringu je vidět, že design toho světa, tu myšlenku a to design, ten design toho, toho světa, jakoby příběhově, psal Arar Martin, který prostě, jak víme, hra blablabla, bla bla bla, prostě megalomanství. Jo. A to megalomanství ne vždy jde dobře spojit s tím vývojovým hlediskem. To si prostě musí nutně připustit. Jo? A ne vždy prostě to, že něco naplánuješ, dokážeš jako tu exekutivou dostat do konce, prostě, aby to všechno bylo nádherný. Ano, epický to je, ale do určitý míry. Jo? Jak, říkal, jak říkal Merlinek, ta první lokace je skvělá. Fakt je vlastně narvaná, všude máš něco, všude máš nějaký ruiny, něco, kde prostě si zafajtíš jo. A, a najednou prostě se posouváš dál a, a, kde máš ruiny Faltusu? Jo, máš tam tři lokace, kde prostě si jako máš nějaký ruiny, jo. Jinak je tam nějak ten svět a, a něco se tam děje, máš tam nějaký item, pro ten si doběhneš. Ale, ale, už to začíná být jako prázdnější a prázdnější, jo. Pak mi přijde třeba osobně, že Consecrated Snowfield tu prázdnotu, jo, vyplnili tou mlhou, do které nevidíš vlastně. Jo, takže mám ti tu, tu obrovskou, která, tu lokaci, která je vlastně sama o sobě úplně gigantická, jedna z největších. Vlastně zmenšili tím, uh, vlastně zmenšili tím, že tam ne, že ji nevidíš, jako dobře, jo. A když už se třeba dostaneš do toho, do toho místa, kde ji vidíš a otočíš se do toho místa, kde bys vidět neměl, kde byla ta mlha, tak zjistíš vlastně, jak prázdný moc to bylo, jo. Uh, nicméně ano, ono se to dá nějakým způsobem všechno vysvětlit lorem, Jo, ale... No, nikdo... Úplně ne. V některých případech ne, no. Ale jako nedá se, nedá se říct, že kvůli tomu bych jako Elden Ring ohodnotil nějak špatně. Jo. Každý si v tom prostě po tom prvním průchodu, kdy si prostě pročmucháš každý, každý prostě kouteček, tak se dostaneš do toho, že si pak prostě procházíš už jenom to, co chceš a každý si tu hru udělá prostě podle svého. To má tu výhodu toho obrovského světa, lezdy možná brázdního, lezdy možná repetitivního, lezdy možná nezajímavého, že ale jako na druhou stranu si v tom každý dokáže najít to svoje. Pokud prostě jestli nechceš trhat vlastně z nějaký vyšší obtížnosti. Jo, takže Elden Ring, Ačko. Omlouvám se, jsem tu zase za 30 vteřin, dneska jsem prutokový ohřívač, z nějakého důvodu jak se ochladilo, ty vole já jsem starý kurva no tak co tady máme dál Star Wars Jedi Fallen Order a hele. těžký dozorování ta hra je mechanicky udělaná skvěle je samozřejmě snažší nežli třeba Sekiro hmm. jo protože nejlepší připodobnění k uh, Fallen Orderu bych měl Sekiro protože tam máš prostě uh, jeden druh zbraně maximálně dobře můžeš si prostě po jedné lokaci mít jako dva lightsabery místo jednoho anebo nebo lightsaberovou hůl uh, ale primár je tvořený s což je jako v sekiru uh, pro mě jakožto pro někoho kdo uh, komu se star wars sice líbí ale nežeru to úplně že bych jako byl fanatický fanatický jako blázen do toho uh, tak bych to dával někde mezi A a B proč bych to dal na A Uh, by mě proto vedlo to, že je to první Star Warsová hra za mě, která se uh, teda, pardon, Star Warsová, Soulsová hra takový kalibru, která mě jako dokázala jako nějak uchvátit uh, uh, celkově audiovizuál velice pěkný, uh, protože každá ta planeta, na, který jako, na které chceš jsou dost odlišný Uh, svým vizuálním zpracováním, což si myslím, že je skvělý. Uh, co by to zase tížilo k B, je obtížnost. Ta obtížnost není nějaká extréní, pokud nehraješ na Jedi Master, kde už prostě máš jako malý pedivokna a tak dále a tak dále, Tak ta obtížnost je relativně malá a ty bosové nejsou buchvíco. Takže za mě, uh, kdybych, kdyby to šlo, tak domů dám A lomeno B, ale budu tomu dávat B a dám to, na druhou stranu to dám před Demon Souls. Jo, protože si myslím, že na to, že to byl první Soulsový počin Respawn Entertainment, tak je to velice kvalitní hra a věřím tomu, že druhý díl, který by měl být příš, myslím si, že příští rok, tak věřím tomu, že bude schopný se na Ačko. Pokud se poučí z některých věcí, tak si myslím, že se velice snadno dostane náčko Jakou má nevýhodu samozřejmě v Honor Order buči Dark Soulsu 1, 2, jedničce, jedni, sorry, jedničce, trojce, Elden Ringu je právě to, že tam prostě nemáš zbraní, zbraně, nemáš tam vybavení, jo? Nic takového neutuješ. Což je prostě malinká, malinká, malinká taková jako chyba na kráse, pokud jsi prostě ten člověk, který je rád jako si dělá buildy a vybavení a tak dále, tak to může být malinko to. Nicméně, to Sekiro taky a, a nevadí to. Takže uh, za mě Jedi Fallen Order mezi AB, nicméně dám to na Ačko na první pozici před Demon's Souls. Uh, máš k tomuhle k uh, Jedi Fallen Order něco, něco svého? Bohužel vůbec. Nikdy jsem to nehrál, nikdy jsem to neviděl. Takže... já možná k tomu teda... Omlodám se, ale ne. Já možná k tomu pocím třeba jako v rychlosti jenom nějaký video. Jo, samozřejmě prostě při jsou tam byly chyby. Jo, uh, zejména jako co se týče performance, nebyla úplně skvělá. Ale Ale jinak jako, pokud prostě vás baví soucovky, vzít, pustit, dá tam druhou nejtěžší obtížnost a při druhém průchodu nejtěžší a budete si připadat velice jako příjemně u toho hraní ty hry. Jo, takže, samozřejmě má to jednu nevýhodu, není tam velká variabilita jako nepřátel, jo, to už jako, ale, ale to je samozřejmě svět Star Warsu sám o sobě, jo, většinou jsou to storm, Stormtroopeři, jo, a tak dále, a tak dále. A to už prostě je právě o tom, jak je, jaká je stylizace toho světa a, a příběhu, jo. Tak nemůžeš prostě tam mít jako 32 rytířů, prostě kurva, když, když, je to Star Wars, jako Ale jinak, kolik uh, uh kdo má rád Star Wars, kolokoliv, kdo má rád uh, hry, Jedi Fallen Order, absolutně, absolutně doporučení. Absolutní, jo. Pokud máš, pokud máš rád Star Wars, Uh, daver Daverňáků, tak se to klidně, tak se tady, klidně tady někde jako. Jo, mezi Elden Ring a Dark Souls 3, na Ačko. Úplně bez problému. Tak. Co tu máme dál? Uh, dál tu máme Hellpoint. Uh, Hellpoint je... zase takový trošičku... Takové jako zvláštní a ježišmarja review takový zvláštní jako já bych to nenazval úplně indie, ale zároveň se zároveň nemířili na nějaký jako 3 ačkový titul je, to, je to takový jako sci-fi s který, který by ti prostorově a stylizací sedlo do nějakého stylu mixu sci-fi a zároveň s takovým jako v občasně mixem Geigera, který dělal ve třelce. Co se týče mechanik, tak prostě je vidět, že že to je první počin toho daného studia. Jo, prostě mechanicky to nefunguje úplně dobře, já bych neřekl, že je to špatný, nebo že to je rozbitý jako dolmen, e, nicméně e, to taky není jako, e, ne, ne, že by to nefungovalo dobře, ale nefunguje to tak, že by tě to jako bavilo, jo, chybí tam nějaký faktor prostě zábavnosti, jo, vidíš, už, už je ten samotný pohyb té postavy je takový jako, takový, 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 jako dřevěnej, jo, e, takže prostě bohužel Uh, zás to byla jedna ze sousovek, který se myslím si, že v průběhu minulého roku relativně očekávali a bohužel uh, to očekávání to nesplnilo jo? protože uh, neřekl bych, že to bylo od úplně jako ignorovaný a odsraný odsraná záležitost jako uh, jako byl dolmen ale bohužel prostě to taky není, není prostě zábavný no chybí tam nějaký faktor právě jakoby nějaký faktor zábavnosti no toť jako samozřejmě za mě a pardon, vyšlo to 2020 20. takže za mě dol, je jasný D, Hellpoint by bylo někde mezi CD uh, důvod asi úplně jednoduchý uh, proč tomu nedám D, je že bych to musel zařadit vedle, vedle dolmenu je absolutní stračka. jo. možná kdybych to dal takhle a řekl řekl prostě kurva fix. Tak. To je takový divný to řazení tady. Tak. Tak. A je to bylo teda v pořadí jako jen A, první, druhá, třetí, B, první, druhá, třetí, čtvrtá a tak dále, a tak dále. Jo, tak prostě bych řekl, že tenhle, tenhle by mohl být klidně v D, protože nestojí prostě za to kupovat kdy aspoň ten Dark Souls a ten Ashen případně stojí za to koupit, ten Hellpoint bohužel nestojí za to koupit, nicméně zdaleka to není takový průser jako jako dolmen jo, takže kdyby tady byla kategorie E prostě, pomlčka totální trash, tak tam by šel dolmen a Hellpoint by zůstal na Dčku jo, ale ale takhle to nemám nastavený, takže takže to jak to je e, Merlinkov to si psal, taky vůbec neznám, ok, ok, necháme necháme bejt, Hollow Knight 2D platformovka Uh, někdo by mohl říct, že to není sousovka, já bych jako sousovka, to sousovce se přirovnal zejména kvůli, kvůli, velice jako nekompromisní obtížnosti. Jo. Uh, zejména následně, prostě potom je tam boss rush mod, který je úplně, úplně out of hand, je velice extrémně obtížný a že jako hledám obtížné hry, tak uh, tak uh, Hollow Knight Boss Rush je Prostě úplně jiná úroveň toho jako jak se jak jak můžeš vnímat prostě obtížnost ve hrách A Kort možná je to i tím že já jako nejsem až tak ustálený Na 2D platformovkách Tak uh, Si myslím že i to byl určitý důvod jo nicméně čím je to podobný soulsoom uh, Skilly Duše ztráta duší Jo a tak dál a tak nekompromisní obtížností kombatů nekompromisní obtížností bosů. Uh, takže ta hra je dobrá. Uh, dal bych jí upřímně na B. Před Code Vein. Jo, a Ačko to za mě nedostane z důvodu toho, že prostě to, uh, z důvodu toho, že je to osobní preference, uh, toho, že já preferuju více uh, third person, normálně third person 3D svět a tak dále, a tak dále. Uh, nicméně to neznamená, že Hollow Knight je špatný. kdybych uh, Oriho, kdybych úplně překročil trošku hranici a dával Oriho do dával Oriho do sousovek, tak, tak by se dalo říct, že Oriho bych sem zařadil stejně tak oba dva díly. Hollow Knight je jeden díl, druhý Silk by měl být buď na konci tohoto nebo začátkem příštího roku. Takže Toď asi k Hollow Knightovi. Nevím, jestli Merlinku tady, jo, nebo ne, to taky vůbec neznám. Teď uh, jo, tak jo, tak je to k tomu? Je, bylo to k tomu? A Hollow Knight jsem akorát viděl pár gameplayů. Vypadá to hodně zajímavě. Taky mě na to pár lidí už překecávala, abych to začala hrát, že tady by mě to mělo bavit, už jenom vzhledem k tomu, co normálně hraju. Takže podle toho, co jsem viděl, jo, líbí se mi to a souhlasím s tím umístěním úplně v pohodě. Okay, ok, No a jdeme na první vydavatelský počin, nicméně vývojáři byl jiný. Na první vydavatelský počin v sousovém v hledisku od týmu 17. Protože tým 17 vydával ještě ty mezi, obojí teda dělal jiný tým, ale stejný vydavatel. Uh, Lords of the Fallen, uh, když to vyšlo, tak to mělo mnoho technických problémů. Jo a hodně lidí díky tomu na to zanevřelo. Uh, nicméně já jsem to kupoval až po nějakém čase, když se prostě ty problémy vyřešily. A osobně bych vůbec neměl žádný problém to zařadit prostě na B za Demon Souls. Uh, proč tomu tak je? Protože ta hra je prostě third person fantasy uh, mlátička. Soulsová, silně jsou sem inspirovaná. kde v obrovský dopad má třeba Vejt systém, jo, na rychlost, ať už útoků, rolů. jsou tam tři klasy, které jsou od sebe velice rozdílní. nicméně funguje tam stejná myšlenka, že prostě že prostě pak si můžeš samozřejmě tu zbraň jako nasadit a tak dále tak dál, ale, ale, to, aby se k tomu dostal stejně Stejně tak jako já nevím, jo, že si vezmeš samuraje a uděláš toho mága v Elden Ringu. Tak aby se do této fáze dostal, tak se ti zabere mnohem víc času. Uh, jsou tady hezký, hezký, skilly, ty jsou právě teď, když to pauznou, rozdělené takhle do tří věcí. Je to nablízko, uh, nablízko, tohle je takový jako klerik a tohle je, uh, všechny tady je víc. No tohle je, tohle je vyložený typ magie, pardon, tohle je vyložený typ magie jo, kde prostě tohle, tohle je magie taková jako používaná spíš pro rouga, jo. Je, ta, ta pěstička, to je knight a tohle je spíš takový jako caster, klerik, uh, když to řeknu takhle. Nicméně to je typ magie, pak tam máš samozřejmě ještě povolání uh, a u toho daný skilly a a za mě si ta hra zaslouží v obrovskou pochvalu, protože prostě přišla se svou, svým stylem, Tady je ale malinko rozdílný. Jo, je to malinko, malinko rozdílný, máš tam prostě k tomu všemu, máš to normálně atribut pointy tady, jo, spell pointy prostě na skilly. Podívám se, jestli tady bude někde nějaký screen ze skillovýho. A ze skillů. Tady je magie. A jsou staty, a, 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 a tady něco viděl ještě předtím, ne? Tady. A to je safe, kulně. Cool, jo, každopádně, uh, Lords of the Fallen za mě velice dobrá hra. Možná, možná bych se jako nestyděl to posunout před Demon Souls, ačkoliv prostě mnoho lidí by to odsuzovalo, tohleto rozhodnutí. A já to tam i posunu, protože prostě mě to bavilo. Mně se líbil ten svět hrozným způsobem se mi líbilo uh, to fantasy stvárnění, stvárnění brně, brnění, jo, to jaký brnění prostě máš, jakým způsobem se hýbeš. Hrozně moc se mi líbilo stvárnění enemáku. Toho světa celkově, prostě ten audiovizuál. Čau, čau, Saraku. Uh, Boneo, toto je super hra poměrce na výkon. Přesně tak. A teď se dostanu k tomu jádru pudla. Pokud dneska někoho bavil Elden Ring, a řekl si, chtěl bych zkusit sousovky a třeba se dostal na Dark Souls 1, 2, 3, to je jedno, na co z toho, tak se najednou prostě a, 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 pohlížel by se po něčem dalším, tak prostě já Lord of the Fallen všema deseti doporučím, protože mechanicky to funguje dobře. Funguje to trošku jinak než Souls, protože je to takový trošku, je to trošku pomalejší, ale to je taky jako subjektivní názor, protože je to pomalejší na základě toho, co máš na sobě je tam obrovský dopad toho, jak kolik, kolik, jako váží to vybavení, který na sobě máš. Jo. A když prostě budeš hrát nějaký rouga, který prostě nemá, nemá těžké vybavení, tak prostě se dostaneš do toho, že, že je to jako rychlý. Na schvál tam dáme nějaký boss fight, aby jsme si ukázali, jako, jak je zpracovaný audiovizuál. protože prostě audiovizuál je tady na těch bosech fakt skvělej. Jo. fakt jako prostě skvělej. Na to, že prostě dneska to koupíš za pár šlupek, já se na podívám za kolik. Lords of the Fallen Steam. Klidně doporučím to koupit bez DLC. jestli je to levnější, protože DLC je, to je ohovně. jo. Na Steamu to má hodnocení jenom 6 z 10. Jo. Ale nevím proč, popravdě fakt nevím proč, protože se to nezastouží takovýhle hodnocení, jo, za mě. Jo, na Steamu to stojí prostě teďkon, aktuálně, 5 euro. Game of the Year edice, se vším všudy. So it's pet euro. nevšímejte si rychlosti, očividně podle toho, že já to mám jako párkrát dohraný Musím říct, že tomu člověku jako, ten člověk má FPS drobí To je to na tady A, a zároveň se omlouvám, ale kvalita toho videa je velmi tristní, takže Se divím, protože Shiraku je celkem Širaku je celkem pána. a jo, vidíte, že tady to video to lépe prostě. A tady je typický člověk na hej, jo, jenom kvůli tomu, aby neměl váhu, takže to mě zase sede, že nevidíte ty jarmy, tak tady třeba. Tady je to za skuresky ten nejbosfat, že nevidíte toho bose, jo? takže já nevím. Anihilátora třeba. Tak, teď krásně vidět ten dopad toho vlastně, že ten člověk má prostě těžký armor, jo, těžkou a vidí, že prostě tam je ten dopad toho váhového systému. Tak ten armor design je tam krásný, je, ten armor je tam dost. Jo, takže prostě ta hra se hraje vyloženě, se hraje vyloženě příjemně. Jo, když bych fakt jako měl jít smyslem toho, že řeknu, když to vyšlo, tak bych to dal sem. Protože mě to bavilo a bavilo mě to víc než Demon's Souls. Jo, díky obtížnosti, protože některé animáci tam byly velice obtížní. Jo. Určitě bych to řadil někde tady takhle. Kdybych se bavil o releaseu. Jo. Když bych se bavil teď, že to stojí prostě 5 euro a není to... Je, oni ukazují, že to je fakci, ale on to bude za 5 euro furt takhle. Akum, jo. Takže si myslím, že by se to jako v dobrém případě dalo sehnat klidně za pár šušňů, jo? za 4 euro, za 3 euro. Abych to jako se nebál dát na bečku na první místo. Před Jedi Fallen Order. Kvůli, tý, kvůli neuvěřitelnému poměru cena výkon. Ano, je to hra z roku 2014. Jo, ale prostě, mě fakt bavila. Fakt mě se bavila. Jo, takže toď za mě pro Lords of the Fallen. Uh, Merlinku, nevím, jestli ty něco? Uh, jsi psal vlastně, že tohle neznáš, víť? Jestli se to správně. To no, jsem nehrál, ale už jenom z toho, co jsem věděl, tak už si to píšu na, na svůj seznam toho, co si určitě zahraju. Jo, jako za ty peníze doprču. Jo, určitě bych od toho neč nečekal to, co bych třeba čekal od Dark Souls. Ale zároveň je to hra, která na mě při nejmenším působí, takže to člověka vtáhne do toho světa a udrží ho tam. Ano, ano. On to má v lore vyprávěný stejně zvláštně jako Dark Souls, ale je tam víc trošku rozhovorů, který ti něco řeknou, když to řeknu takhle. Jinak prostě to vypráví svitkama a tak dál. A zároveň zároveň ten svět je prostě hezký. Ten svět je hezký udělaný. Jo, jsou, tam, jsou tam možná ještě zajímavější některé puclíky a takové jako zvláštní věci u těch bosů některých. Jo. Třeba když vezmu tady zrovna, teď to mám otevřený tady, zrovna tohle bose, toho komandéra, což je druhý bos, tak tady vidíte sochu. Jo. Tadle socha má kladivo, tato socha má meč. Jo, a ještě je tam socha s holí nebo něčím takovým. Jo, je to v češtině přes Dark Regi ještě k tomu. tak třeba zrovna tenhle boss má takovou jako zvláštnost, kterou nikde neuvidíš, nikde se o ní nedozvíš, jo, ale když uděláš některé věci, já to nechám jako prostě na lidech, ať si to případně zjistěj, když uděláš některé věci předtím, než k němu dojdeš, a pak u něj necháš jednu z těch soch rozbít, tak podle toho, jakou rozbije, tak dostaneš tu zbraň, kterou ta socha drží. Jo, a takovýhle blbusky jsou tam různě po světě. A mně přijdou hrozně zajímavý. Bylo vidět, že někdo si na té hře nechal záležet. A jenom se těším a doufám, že prostě ty sliby o tom, že bude dvojka, se vyplnějí, protože uh, říká se, že by to mělo být někdy ve 2.23. Jo. Uh, nic moc, jako k tomu žádný velký screeny zatím uh, nejsou. Nicméně je tady jako označený, že prostě uh, ve třetím čtvrtletí letošního roku, to znamená 2022, což by mělo být co nevidět, začne marketingová kampaň a začneme ukazovat trošičku víc věcí. Takže uh, uvidíme, co se ukáže. Jo? Ale prostě CI Games, který vlastně dělali Lord of the Fallen 1, dělají Lord of the Fallen 2, tak dělali třeba Sniper, Ghost Warriori všechny a tak dál, který ty hry vůbec nebyly v zahození. A pokud jako nastaví jej stejný pohled na věc, jako byl Lord of the Fallen 1 u dvojky, tak uh, to bude skvělý. A nehledě na to, že to má běžet na Unreal engineu 5, takže by to mohlo být velice, velice, velice wow. Armory, uh, jak už tady zmínil, zmínil Saraku, vypadají skvěle. Celkově on ten de design uh, zbraní a armorů Uh, je tady fakt jako pěkný, jo, fakt jako prostě pěkný. Já na tady otevřu třeba jenom tak jako v rychlosti, v rychlosti jako vikinu. Jo, a ty designy prostě. Jo, tohle jsou light armory, jo, takže na nich samozřejmě jako to. To jsou medium armory, který má krelik, klerik prostě. Tak jako jsou, jsou prostě pěkný, jo. A, a, a myslím si, že prostě pokud, prostě si, já jsem chtěl nějaký větší tak tady je. Jo, pokud si udržej prostě takovýhle, pohled na věc, jako si prostě drželi u jedničky, vytáh, tady, tady je to nějaký posraný, vytáhnou prostě tohleto do, do dvojky, tak z té hry bude něco jako, co bude super, no ale každopádně my teda vypadá to jako, jak, jaký, některý ano, jo. Mně se ale jakoby takovýhle design právě líbí a je víš co, Mně to vůbec nevadí občas. Mít takovýhle prostě jako armory, jo, takže... Jo? ono i zbraně je na schvál, když se tady podívám. A vezmu tady prostě... Nějaký zbraně. Fistwepny, jo, jsou tady fistwepny, dedgery, shortswordy, swordy, swordy greatswordy, pulsewordy, jo, je tady dost druhů zbraní. A de facto vlastně uh, ty zbraně mají jako vlastní nějaký jako uh, možnosti, jo, a tak animace zase a tak dále, a tak dále. Jo, takže, takže ono jako. Tady není screenshot hezký, jo, ale vlastně opravdu je to jedna z mála her, kde to, co vidíš jakoby na obrázku, tak opravdu takhle ty zbraně ti vypadají v ruce a jsou velice pěkný. Jo, takže. Takže prostě za mě, za mě jako i v té jedničce absolutní doporučení, absolutní doporučení. Jo, jak říkám, kdybych prostě měl jet tím, že to budu porovnávat v dnešní době, tak to dám před Fallen Order. Protože prostě za 4, 4 eura to určitě bude dát sehnat, někde na Grey Marketu, možná za Já to mám na PSK, vyloženě krabicovku. Jo, jo, a vím, že jsem ji kupoval v akci asi za 299 korun. Takže jako absolutně prostě jako dobrá záležitost. Takže proto Lords of the Fallen tady. No a Mortal Shell. Osobně teď odskočím a Mortal Shell, ne odskočím fyzicky, ale Mortal Shell nebudu hodnotit a Mortal Shell nechám vyhodnotit jenom Merlinka, protože já jsem ostuda, a na Mortal Shell jsem se kompletně nedostal, doslova jsem ho nehrál ani jednou, ani 10 minut, ani 5 minut, ani jsem to nenainstaloval. Prostě to vyšlo v době, kdy jsem se moc hrám nevěnoval a když jsem se prostě k tomu vrátil a začal jsem zase používat věc, který se říká PlayStation, tak jsem, tak jsem už, tak jsem už, vidíš no, i já do měl, já jsem jako chtěl, ale, ale nějak jsem se nedostal. Takže nechám, nechám Mortal Shell zhodnotit Merlinka. Máš slovo, pane. Mortal Shell je poměrně dost specifický titul. Ona ta hra sama o sobě je poměrně dost těžká. Není úplně dlouhá, ona je spíš tak jako krátká, ona má de facto nějaké čtyři oblasti, ale člověk v ní dokáže strávit neskutečně času už jenom tím, že je těžká. Ona je specifická tím, že člověk začíná jako jakási entita, něco mezi zombíkem a spiritem, nebo něčím takovým, a právě, že dokáže opanovat jednu ze čtyř, potažmo teda pěti, uh, schránek, kde ten koncept je takový, že po té schránce nic člověk neví z začátku a postupně přichází přes nějaký záblesky vzpomínek na to, co ta postava umí, jaký má schopnosti, dovednosti a ty potom může používat. Samozřejmě má to potom nějaký, nějaký příběh. Ta hra ten příběh prakticky nevypráví. Je to jenom zasazený do nějakého světa a v tom světě se nějak funguje. Je tam poměrně dost důležitý perisystém a všechno možný, jako každý, každý nepřítel, který tam je, dokáže velmi snadno zabít. Takže každý nepřítel je opravdu hrozba, je třeba ho tak brát s nějakou opatrností, takže záleží zase na tom, jakým způsobem člověk hraje nebo nehraje. Asi bych ho osobně zařadil někde mezi uh, Lords of Fallen, protože zase je to hra, která je, jak říkám, krátká, má nepochybně svoji duši. Ta hra na, opravdu dejchne na člověka. Může se, jako, jsou určitě lidi, kteří by to nebavilo, většinou jsou to lidi, kteří se nedostanou dál než tažích 10 metrů, <laughs> což není problém. <laughs> Jsem říká, prvních deseti metrech, prakticky. Ale, jak říkám, ta hra prostě má duši to je asi to, co hráče udrží. Má jednu velkou nevýhodu, a to je třeba důvod, proč bych ji neposunul vejš, že ta poslední oblast, nebo ta, která se doporučuje jít jako poslední, je poměrně jakoby plochá, holá, taková neúplně zábavná už. Protože tam už je otevřený svět, otevřený prostranství, působí to tak, že i ti nepřátelé jsou tam rozmístěni jen tak, jako že si řekli, že tady je místo, dáme tam, tam, tam podporu. Ale, za mě určitě stojí za zahrání. Takže za mě Bčku. OK, dá, mám to tady. A já k tomu bohužel nemám moc co říct, já jsem koukal jenom na no hitrany. Vím, že jakoby při release v no to bylo celkem populární. Jakmile se ale dojeli, tak už se nikoho nedřelo. Nikdo už se k tomu nevracel, už se nikoho nebavilo. Takže nevím, jestli prostě to má třeba nějakou velkou replayabilitu, že se zahraješ prostě třikrát, čtyřikrát klidně. Jo, což v některých samozřejmě případech může být jako velice, důležitý, velice, důležitá věc, jestli třeba New Game Plus by pak člověka jako táhnul nebo netáhnul. New Game Plus asi úplně ne, ale já nevím, jestli je to daný jako datadisk, já už to teda měl koupený rovnou přímo v, tím, v tom, je tam jakási možnost jít z té hlavní svatyně, to je v podstatě něco jako kopie Firelink Shrineu, do světa ven, kde tam jsou, si člověk může navolit, za jakou šelu tam chce jít, jakou chce mít zbrání, zbraně jsou různé. různý. Prochází to a jsou tam jinak nepřátelé, než tam jsou v tom mm -hmm. klasickém běžným průchodu, může si odeměkat nějaké další, další dovednosti. Takže ta možnost uh, variabilně to projít je tam jakoby větší. Ale určitě to není, asi, asi by nebylo úplně zábavný procházet to jako New Game Plus znova to samý. To by bylo opravdu hrozně repetitivní. Jasně, jasně. OK. Tak děkuji ti, ti, za info. Dávám to teda na B dle tvýho doporučení a jdeme dál. Nioh 1 2. Uh, z, co k tomu říct? Řekl bych tomu, že Nioh jedničku. Bych já osobně dal. Za Demon Souls. A nebo dvojku. Bych jako. Já bych ji měl někdy mezi A a B. Dám ji na A z jednoho důvodu a to vysvětlím. Jaký obecný rozdíl je mezi Niohem a ostatníma sousovkama je uh, loot. První věc. Druhá. Ještě vůči Elden Ringu a ještě vůči sousovkám nekompromisní obtížnost. Doslova kurevsky nekompromisní. Jo. proč prostě si tam nastavíte tu obtížnost samozřejmě. Tam je možnost volby. Nebo ne možnost volby, tam jsou ty nightmare levely který jako dokázal být absolutně nekompromisní a ta obtížnost dokáže být úplně prostě na, na to sirvát vlasy z hlavy. Uh, loot systém, diametrálně odlišný od všeho ostatního, co jsme si tady zatím jako asi okoukli, uh, A to je, uh, je víc diablovej, je v obrovské množství dropů. Uh, ten drop, ty, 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 ten, uh, ten loot, prostě to co nacházíš, uh, má svoje staty a tím nejenom prostě potřebuješ tolik síly nebo dám ti tolik síly, ale zároveň prostě statistický vyloženě, jo. Útok z tohohle stenců z vysokého, jo, když tomu dám tady nějaký video na schvál, uh, plus 5%, jo, druhý plus 3%. A, a to je takový hodně Diablo 3 styl lootu a ten mě docela vyhovuje. Proč? No protože ti dá jako obrovskou, obrovskou variabilitu, Uh, replayability, jo. Uh, co je důležité říci tady, že uh, nevím, proč mi nedá ani pauza, jak můj počítač nechápe, co se děje. Tak, problém byl zabít ten hoň, tam jsou dva, ta obtížnost je opravdu nekompromisní. Tady vlastně je vidět ty stence, to znamená zbraně nad hlavou. Jasačka Merlinku, úplně v cajku, klidu, v pohodě uh, Takže Medlenek nás opouští z Discordu uh, Ono se to trošku protáhlo, já si se že skočíme ve vosu a půjdeme na Gamescom uh, Takže až to dokončíme, tak se prve na Gamescom a novinky, co jsou tam uh, Nioh, uh, jo tady jsou prostě čtyři stance, různý a a třeba právě ten loot ti dává jako bonus do těch stancí, nebo ti dává bonus do spotřeby něco jako je stamina u nich, jo? nebo takovéhle různé věci, nebo do typu magie a tak dále, a tak, dále a tak dále, To je první věc, jasně, já to tady ukazuju, ale kurva, prohlížeč mi to neukazuje. Jmenuji ho vypnu špatný tak. jo, takže jsou tady různé, různé možnosti, které ta hra prostě má. Uh, Pokavať uh, je člověk sosový hráč a zároveň jako fakt chce hledat uh, dlouhý, dlouho, dlouhý grind a potenciálně absolutně nekompromisní obtížnost ještě vůči sousům, tak si pustí Nioh. Jo, boss fighty v Niohu stojí za to. Boss fighty v Niohu na Nightmare levely jsou extrémně šílený. A opravdu už to chce top notch, fakt jako vypilovaný build, vypilovaný gear a vypilovaný skill. Takže tak, rozdíl další vůči sousovkám je způsob pohybu po světě. Vždycky máš jednu misi, jednu mapu, tu splníš, vrátíš se na hlavní velkou mapu a vybereš si jinou misi. Jo, takhle ti pokračuje příběh, tak jsou tam nějaký vedlejší questy, což je zajímavý co tam dál je k farmení jsou duše těchto těch různých velkých démonů který, který prostě můžeš vylepšovat a tak dále a tak dál. funguje ti to jako něco jako další typ magie tady teď co vidíme myslím si, že pokud si někdo myslí, že Elden Ringu je skvělá, skvělý character creation tak tady je ještě šílenější tady můžeš doslova měnit úplný minimální detail jo, takže taky velice dobrý, obrovský množství lootů, jak už jsem říkal To znamená i možnost, jakoby, je tam něco jako transmogrification uh, transmu, transmu, Prostě to Zvovka Když si měníš design, takže taky, taky zajímavá věc uh, Je tam i zbraní a každá zbraň má svůj talentový strom Vylep, Vylepšuješ vlastně talenty do toho stromu dostáváš tím uh, Že tu zbraň používáš uh, Tak do toho dostáváš uh, talenty Uh, nicméně stejně tam máš furt staty, jo, který se ti k tomu jednotlýmu hodí. Takže toď uh, k Niohu. A jak říkám, kdybych měl prostě teda tohle nějakým způsobem porovnat, řeknu Nioh 1 na B, Nioh 2 na A. Uh, důvod je ten, že prostě ono to je skoro stejný, až na to, že prostě v té dvojce už přece jen je to větší, je tam toho víc, vyšly dvě, možná tři dlt větší množství zbraní, obrovské. Jo, když na schvál vezmu jenom tak for fun, Nioh 2, Skill 3, Skill kalkulátor. To samozřejmě lidem nemusí sedět, jako někdy v tom Skill, skill kalkulátoru, nebo v, tom, v těch skillech. Jo, je to, že prostě já si tady vezmu Sword. Hm. papu dva papu tři prdele a tady nevidím nikde nikde ty bohužel No tady máme nějaký příklad jo tady je vlastně ten hlavní hlavní přebyt Př. to je video kurva No počkej já to dělám takhle Jo, tak tady, tady je vidět vlastně ty zbraně, jo, meč, nebo katana, kopí, odači, double jo, přibyly, přibyly, ještě další zbraně s DLCčkama, dvě nebo tři, teď konce si Jo, a, a, každý z toho má prostě takovýhle, takovýhle skill tree pod sebou, jo. Ano, do určitý míry se vlastně někdo může, může říct, že vlastně je to moc tohle, jo. Že prostě něco takového je moc, jo, že prostě Některý skilly, jo, já nevím, tenhle vylepšíš třikrát nebo dvakrát nebo třikrát, jo. A zvýší ti prostě o dva body, o čtyři body, o šest bodů třeba. Jo, někomu tohle nemusí sedět, takovýhle smysl přístupu. za mě tím, že je to hodně takový, jako, takový diablovský, ale zároveň jako v takovém tom soulsovém gameplay, tak je to velice zajímavý. Jo, takže toť k Niohu. a dostaneme se na Remnant. Remnant uh, from Ashes. Jo, jo, to bylo, to bylo, souhlas, souhlas, chony. To nic proti tomu. Já to spíš myslím tak, že přece v New 2 je to prostě trošičku dovychytanější celý, proto to má o trošku lepší hodnocení. Jo, Remnant from Ashes. Ale šel bych mezi C a B, do B to dám z jediného důvodu, dám to tady za Cloud Vein z jediného důvodu. Je to, jediný, je to jedinej, jediná střílecí sousovka. Vyloženě prostě zaměřená na palní zbraně. A jo, jinak je to typický sousový styl, bosové vývoj postavy, drop a tak a tak dále. Uh, a jediný vlastně fakt jako zásadní rozdíl je v tom, že jsou to střílecí zbraně. Jo, pardon. Jo, že jsou to střílecí zbraně. Uh, obtížnost není tak vysoká, jako na Soulsech. Uh, svět, co se týče světa audiovizuálu, mohlo by to být lepší. Jo, popravdě audiovizuál by mohl být lepší. Je to celý, je to hodně takový temný, všechny textury jsou takový hodně tmavý. Uh, já proti tomu nic nemám, což je Bloodborne, ale tady mi přijde, že ta tmavost toho prostředí byla využitá spíš, jako aby to zakrylo některé nedokonalosti. Samozřejmě je rozdíl, prostě když děláš svoji první sousovku a moc to neumíš a, a nemáš takový rozpočet, tak prostě někde děláš ústupky. A tady ten ústupek je v tomhle tom. Uh, jinak, no problému, uh, hodnocení B. Naschvál na schod, tady pusím v rychlosti nějaké video. Aby jsme si k tomu třeba něco řekli. přímo k tomu videu samotnému. zkusím, jaký tam bude audiovizuál, že já se třeba úplně třikrát nepamatuju. Ale počkej, to pusím až pak na nějakým bosovým. Jo, zapomněl jsem zmínit, je tam dobrý kop, dobře udělaný. No, takže tím, že je to prostě stříle, střílecí sousovka, tak je to rozdílný, je to jiný a je to prostě zajímavý. Nicméně obtížnost je silně odvislá od toho, prostě jakou zbraň se rozhodneš používat. A nebo velice silně. Co nevidíš. Obraz je vidět. Já normálně svůj stream vidím. Jo, dobré. Tady nevím, proč se tam najednou zamíchalo se Kiro, ale budíš. To bylo asi nějaký přerovnání jo, tak musím prostě říci, že, že, prostě uh, dneska zási, jo, ta cena bude minimální. Remnant from Ashes. Uh, vím, že to dokonce na Epiku to bylo free, jo, takže prostě kdo měl Epic, vybral se tam free. Super, jo. Cena 15 dolarů podle Steamu. Uh, nicméně na Steamu hnocení 9 z 10 a prakticky jako kompletních 5 hvězdiček, jo, takže spíš bych řekl 9,5 z 10. Ta hra je velice dobrá. Uh, Samozřejmě, kdyby to bylo jako na soboje na blízko, tak to nebude dosahovat kvalit s um, strojky Elden Ringu. Ale tím, že je to na střílečka, tak je velice zajímavá. A tím, že se to dá hrát dobře v koupu, tak je ještě zajímavější. Takže, takže prostě, kdo to užíte potom si zahrát s těžkou, těžkou hru, nicméně v takovém jako FPS stylu, není to tak těžké jako sousy, to ne, ale jako má to ten smysl. Ale v FPS stylu, ve, ve stylu střílečky, s nějakým jako základním cover systémem, vydejte se směrem Remnant from Ashes, chybu neuděláte. Uh, pokud si počkáte na, něj na nějakou akci, určitě to bude ještě zalévnějc uh, než 15 uh, euro, který, za který je to na, na Steamu teď. Když jsem to bylo 2,19, takže 3 ročky, myslím si, že určitě 15 euro je celkem fajn a neviděl bych tam žádný velký problém. Takže tolik asi. Tolik asi Crimson from Ashes. and Sanctuary. Ta hra měla globálně velice dobrý hodnocení. Já za mě bohužel. Bohužel. Pokud, pokud budu brát v úvahu, co máme na B, tak to za tam nemůžu dát já za sebe s duší, ta hra není špatná, ale vyvolává ve mně přesně to, je to 2D, je to 2D sousovka do slova, jo, prostě představ si opravdu, že sousovku převedeš do 2D, s tím asi to tady k tomu. Ale prostě bohužel za mě, tam nebyl ten feeling u toho. Nebyl tam ten feeling. Když to porovnám s možnost má, který prostě člověku dává dává tak tady prostě mě chyběl ten feeling. Neměl jsem ho u toho, nebyl tam. Já jsem se jako doslova nedonutil to hrát než hodinu třeba v kuse. jo. Já vím, že prostě ta hra je populární, vím, že prostě teď v tenhle moment to je hodně subjektivní pocit a názor, ale prostě mě to neřeklo zdaleka tak moc, e, jako, mi řekl, jako mi řekl třeba Blasphem, starý vlastně ironicky pán hůř, díky s pixel artu, ale zároveň prostě celá, celá ta atmosféra, e, průměr gameplaye, je e, nějaká chuť to hrát, pustit si to, dojet to, příběh, všechno, Nevím proč, prostě mě tohle nedokázalo uchvátit i přesto, že to je jako Dark Souls. Jenom prostě z boku. Nedokážu, opravdu nedokážu to jako definovat, jo. Aby prostě se někdo neřekl, že tomu jako, jako vyloženě ubírám a že to je špatný, jo. Protože když se podíváme, tak prostě, když se podíváme, tak v tom Bčku prostě mám, Dark Souls 2, Ashen a and Sanctuary a ty hry nejsou špatný. Když bych to řekl takhle, tak takhle. Možná ještě takhle, ještě možná jako ve finále. Jo. Bohužel na B to za mě nemá. Jo, možná je to tím, jak je to pomalejší, prostě, že já mám tu představu, že 2D, 2D side scroller by měl být prostě rychlej, měl by být naboostovaný jo, mělo by to být prostě celý takový jako hypnutý. A tohle není, tohle je prostě pomalý, Uh, že DS2 je špatný. A na druhou stranu Salt and Sanctuary není, tak špatný. Jo, ale prostě mě to, mě to nedokázalo vyvolat by ten feeling. Jo, takže uh, tím, že mě to neumělo chytnout ten feeling, neuměl jsem prostě se do toho chyt, jako za, za, zajet, ale nicméně... Uh, já nevím, jestli bych to dal před DS2. Nevím, ale zas bych jako zas bych to nedával za s nějakým obrovským jako nějakou obrovskou mezerou, jo, prostě. No to špatný není, ale, ale, ale dělo to taky není, no. Bohužel za mě Salt Sanctuary uh, nemělo ten úspěch, který jsem, který jako se, jsem očekával, když jsem to kupoval. Proto jsem se ani nevydal jako do toho, že bych kupoval dvojku. Takže tak. No, pak tady máme ale kucí holky. Něko, někomu se to možná neboje líbit, ale Sekiro. Pro mě je Sekiro prostě z mesko. Proč? Protože to přineslo jednu věc do nějakého rádoby sous žánru, a no to není moc tak. Končím pracovní snačka, koní, mise, čágo. Uh, sraku pro mě. Uh, pak se k tomu třeba vrátíme. Ať to nepopisu znova. Jo, já to nahrávám zároveň. ale pak se k tomu vrátíme. Už jenom tři hry zbývají. Uh, Sakiro uh, přineslo mnoho nových věcí. Perisystém, Neuvěřitelný perisystém. Uh, přineslo podle mě mnohem větší obtížnost, než, než do té doby měli Soulsy. Jo obtížnost, kterou když si ale jako akceptoval Strávil si ten čas, naučil se z toho Tak Naopak tam byl tak obrovský pocit toho, že ta hra tě odměňuje Ale čistě tím Jak ses to učil Ta, ta odměna byla v tom, ta odměna byla duševní jakoby Že ses to učil a prostě Já jsem tu hru, já se, to je fakt jako asi nejvíc dohraný New Game Plus, který jsem kdy jel a tím, jak se to učil prostě, tak si fakt jako cítil na sobě, cítil si při tom hraní, že ten skill se prostě hrozným způsobem zvyšuje. A tohle pro mě bylo jako něco, co mě u toho udrželo v obrovský dlouhou dobu. Byla to první hra, kde vlastně absence gearů, ať už jako armoru, nebo, nebo zbraní pro mě, byla vlastně bonusem, jo? A teď nebudu brát sousovky čistě, ale já jinak v RPGčkách mám rád takový takovýto já ty vole, tady tenhle meč jsem našel, tamhle tuhle sekeru, vole milion, milion, vole, itemů, jo? A já nevím čeho všeho, a tohle je lepší, a tohle je hrozně hezký, a tamhle to, a nadám si tyhle ty ramena, vy slot do Fallon, a to hezky, bla, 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 bla. Tady jsem byl rád, že to není. Že všechno to bylo jenom o tom se to naučit, jo? A celý ten pocit prostě byl potom z vlastního skillu. Takový pocit mám i u Eldonu. No já si myslím, že u Eldenu ho takovýhle nejde mít právě kvůli tomu gíru. Jasně, když budeš kopit to, tak nebude hrát Elden taky tak a můžeš mít gear, jaký chceš. Ale u Sekira je to prostě jenom o tom, jak, jak to umíš, jaký máš skill. Jasně, pak už máš nějaký skilly a tak dál, jo, který máš na nějaký levely. Nějaký jako upgrade na, na sílu prostě uh, damage, na poskození. Nicméně ten je čistě odpovídající tomu, kolik se zabil bosů, takže vlastně ta hra s tím počítá a scaleuje to podle toho. Jo, takže, takže za mě Sekiro prostě je S. Vím, že mnoho fanoušků Soulsů uh, bylo smutných, když tohle vydal From Software, protože očekávali Soulsovku. Očekávali prostě čistokrevnou kovanou Soulsovku prostě z nějakého japonského prostředí a ne, ne takovýhle odskok od toho tématu sousu nebo gameplaye sousu. Za mě to bylo hrozně extrémně vítaný v momentě, kdy jsem se do toho dostal. Když jsem to prvně pustil, já jsem si to koupil na kompa a nějak prostě mi již klávesnice tehdy říkám, what the fuck, to se nedal hrát, jo. A pak jsem si koupil play, ne kvůli Sekiru samozřejmě, já koupil jsem si Play, čtyřky tehdy proučka. A náhodou schodu okolností bylo Sekiro někde ve slevě, myslím že je v Alze dokonce. Jo a bylo za pár korun. A říkám, hale mně se vyplatí víc koupit, co se na, na, na pleje, než na kompa si koupit ovladač. Jo, a hrát to na ovladači, brzy na tom ovladači to bylo lepší. Až jsem to koupil po druhé, na pleje, jo, a tam jsem tomu dal ten čas. A fakt řeknu, že Sekiro je, jak píše tady Pitas, prostě v chatu teď, je to prostě skvělý. Ta hra je skvělá. Naučit se to, naučit se rytmus těch útoků a tohle všechno, naučit se ty animace, pohyby, vnímat prostě, jak, ty, jak, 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 jako lítají kolem tebe ty nepřátelé. To je pro mě něco, co prostě je nezapomenutelný a Sekiro pro mě gameplayem je s Bodbornem s. A jak říkám, Elden Ring by byl hned v závěsu, kdyby udělal From Software to malinkatý rozhodnutí, že ubere 20% na obsahu a zavěnuje se možná unikátnosti místo toho a nějakýmu quality of life changes. Tak by Elden Ring byl taky na S. -ku. 100%. Takhle má 95% a Sekiro s Bloodborne 99%. Jednoduchý, jo. Dark Souls má třeba 90, Blasphem třeba 85, jo, a tady se dostáváme někdo níž. Tak. The Search a The Search 2. Uh. se tady přestává vejít. The Search dám sem a The Search 2 dám sem. Mám proto své důvody. Protože prostě mě se líbí to prostředí. Jo, mně se v deser, že vlastně líbí to prostředí, mechaniky, způsob e, lutování předmětů, a, nebo pře, přesněji kraftění předmětů, já k tomu pustím nějaký videjko k dvojce. Líbí se mi to, kde to je prostě jako, jak je to stylizovaný, takový prostě taková zvláštní prostě sci-fi budoucnost, ale prostě zároveň jsou tam spíš lidi než nějaký všech možný bordel. Jo. Uh, líbí se mi, hodně se mi líbí systém toho, jakým způsobem právě získáváš gear, který získáváš nepřátelé, on ti nedropne, on ti dropnou nějaký části, ty si je musíš prostě potom jako vyrobit. Uh, Dropují je podle toho, kam, jim, kam na ně utočíš, takže když jste nějaký součástky na nohy, tak prostě musíš useknout nohy, protože tam máš target systém v rámci končetin. Jo, uh, systém směrový execution, jo, to znamená takovýhle popravy, prostě ufikneš mu hlavu a tak dál. To, že to prostě nevypadá už, jo, ano, má to nějaký věk ta hra, uh, zapřísáhnu se, že na tom videu to vypadá hůř než v reálu, jako, nevím, jak je to možný, ta kvalita toho videa je teda jako sračko takže zkusím ještě tady otevřít nějaký jiný. Jo. Omluvte můj počítač, tohle není teď jako internetem, to je prostě kompem, který teď tady renduje vedle otevřených x oken, prostě. Proto je ten donocíl tak nastavený, jak je, ty. <laughs> Jo, takže za mě... Euh, mechanicky je tam hrozně, je, je to hrozně podobný sousu a zároveň je tam, jsou tam ty malý doteky toho, že to je rozdílný. Jo, ty malé malý prostě detaily, který z toho dělají trošku jinou hru a, a jsou prostě zajímavý. Takže ano, tady vím, že tohle je kort rozhodnutí, který by možná Leckoho jako rozdráždilo, že prostě uh, The Search, no, no počkat. Když vezmu v úvahu Lords of the Fallen, Mortal Shell Demon Souls, tak bohužel, bych byl zase nefér, musel bych to dát sem. Jo, takhle. To sedí víc. Omlouvám se, přesunu to. Jo, takže Určitě něco, co já za sebe doporučuji zahrát a koupit. Zas důvod je skvělý poměr cena lomeno výkon. The Search 2 v nekompletní, teda pardon, jako v základní edici stojí, stojí na, na Steamu, na, na, na Marketu to stojí 70 korun, kurva. 70 korun. Jo, A nějaká kompletní prostě stojí 200 pade. jo. Vím, že na PS Store jsem to kupoval jako, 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 kompletní edici za nějakých PS Prizes, já se na podívám. Jo, mimochodem teď je to v PlayStation Extra, to znamená, můžete to hrát free. A já jsem The Search 2 Premium Edition kupoval za za 300 korun, jo, na PS Store. Super poměr na výkon. Dlouhý gameplay, farmící gameplay, pokud tě farmení baví. Uh, mnoho buildů, mnoho druhů buildů, rozdílný svět na rozdíl od jiných solsovek. Docela challenging boss fighty. Takže za mě velice fajn, za 300 super. No a dostaneme se na poslední, dámy a pánové ty mezi je. Release ta pár dní zpátky, 18.8. Pustil jsem to prvně 20. jestli se nepletu. Ne, 19. jsem to pustil prvně. A tu hru jsem v noci odinstaloval, jak mě strala. Ale. Řekl jsem si, že mě strala pravděpodobně z jiného důvodu, než to, že prostě je špatná. Ale srala mě z toho, že špatný jsem já. Sadala mě z toho důvodu, že jsem neznal mechaniky a hrál jsem to jako Souls hru. Opravdu prostě to vnímal jako s čistokrevnou Dark Souls mixovanou se Sekirem. A jsem udělal tu největší chybu. Ona je to Soulsová hra. Ono je to Sekiro víc než Souls. Ale já jsem prostě nevyužíval toho, co ti ta hra nabízí. A tím jsem se to dělal zbytečně obtížný, Uh, nevyužíval jsem ty mechaniky, která tam je, uh, nebo nevnímal jsem mechaniku, která tam je, což je counterattack, nepřítele, nepřítele, ne tvůj, ale nepřítele. Kdy vlastně čím víc ho mlátíš, tak tím víc mu zvyšuješ nějaký pomyslný neviditelný bar a on pak přestane mít stagger a prostě ti začne řezat hlava nehlava. A ty tam prostě vůči tomu pak musíš být nastavený to, že to tam začneš dávat precizní pery. Takže Uh, jsem tomu dal den na to, hned kon, šanci, dal jsem si nový průchod a zaměřil jsem se nejdřív jako dvě hodinky na to, abych to pochopil, tu hru. A nakonec se velice skvělý dojem. Velice rychlej, agresivní gameplay. Nakonec to vůbec nebyla trežera, ale překvapení. Přesně tak, jak píše Merlin, jak píše Davernák. Uh, velice rychlej agresivní gameplay, velice rychlý uh, boss fighty když na to přijde. Některý, některý ne, některý jo. Uh, jedinou nevýhodou, kterou bych tomu dal, uh, je zatím technický stav. Myslím si, že za měsíc, za měsíc, za to bude lepší. minimálně na PSK. Kdy z nějakého důvodu prostě droply FPSK na nulu, třeba na 2-3 vteřiny. Ale ta hra jakoby se dělá dál, to znamená, že ti tam moje mlátily, hlava nehlava, ale ty jsi neměl FPS, to jsi to neviděl. Jo. V těch videích, co mám na YouTube, je to vidět mimochodem. To je první věc, ale to je technický stav, který prostě se opraví během týdne dvou, věřím tomu. Druhá věc, která mě vadila je relativní uh, krátkost, to znamená nedostatečná délka té hry, která si myslím, že během 10 hodin může být dohraná. plus minus, a díky tomu, uh, to byly jediné dvě věci, které mě vadily, kdyby to bylo delší, 15-20 hodin, tak je to OK, úplně, úplně super, jo. Uh, To bych tomu ještě jako mohl, mohl, jako, kdybych tomu chtěl ještě něco vytknout, ale přemýšlím, že mu to opravdu jako až tak moc extrémně není. Protože ty věci, které bych jako třeba chtěl vytknout, by mohly být jako spíš naopak jako mým skillem v té hře, kdy třeba dost těch útoků, máš pravdu, kdy třeba dost těch útoků e, bylo, bylo tvořených jakoby delay útokem, to znamená, že prostě je tam útok, útok, a teď on udělá hodně podobnou animaci, takže ty tam jako začneš mačka pery, ale on prostě jede takovým tím super pomalým svižným tempem, jo? protože první dva byly bum bum, jo, a třetí jo, takže hodně těžko se na to přizpůsobovalo, co se týče toho pery, ale to je tvořený skillem a neznalostí animací, jo. E, co píše Merlinek, vadil mi tam nevypnutelný motion blur, souhlas. Ano, jo, hrál jsem Tmele koukal na streamu, já jsem hrál. A nevypnutelný motion blur a nevypnutelný uh, otřesy uh, při útoku do tebe nebo při útoku od tebe. Jo, Až se vyloženě jakoby klepe ten obraz, tak zvláštně. A, a ten nevypnutelný motion blur byl hrozný. Doslova fakt jako hrozný. Prostě tohle je něco, co se má dát jít v dnešní době vypnout. Jo, to se má dát i v dnešní době vypnout prostě. Jinak je mi velice sympatický to, že je to hra od nezávislého studia, vydával to Team 17, tady vydával vlastně Lords of the Fallen, nicméně de, developer byl jiný. Lords of the Fallen dělali CIG Games a ty mezi dělali Overboard Studio. Co mi je na tom sympatický je to, že hru, která mechanicky funguje tak, jak funguje tohle, Jo, že vypadá celkem pěkně. Dělalo studio, který má sedm lidí. Sedm lidí. Takže když vezmu v úvahu tohle a vezmu v úvahu to, že aktuální cena teď v tenhle moment, možná už teda ta akce padla, ale týden po release byla umyslně daná ve slevě. s uh, Steam tak byla na Steamu za 500 korun. A ještě 530 korun. 22 euro. Super cena. Za tu hru. Já osobně jsem za ní dal 639 na PS Plusku. Bez PS Plus je na PS Store za nějakých 759. za 639, když máš ten Tak poměr cena výkon, petelice a Přemýšlím, jestli tu dám na konec Ačka nebo na začátek Bčka. Dám to sem. Takže toď K snímu tier listu. Souls a Souls -like hrám, který já osobně jsem hrál nebo jsem zkoušel. Kromě Mortal Shellu, děkuji ti Merlinku za pomoc v něm. Uh, tak to je moje nějaký osobní pořadí. Absolutním vítězem. Klidně mě ukamenujte Bloodborne. Klidně mě ukamenujte ale Bloodborne. To je pro mě absolutní vítěz jeho stylizace, gameplay, takový agresivnější než je v sousech, ale zároveň to není úplně vyhypovaný. Uh, audiovizuál, boss fighty, neuvěřitelný, neuvěřitelný. Uh, takže Borborn je absolutním vítězem, Sekiro hned druhý v závěsu a Elden Ring třetí. To je moje pořadí. Sousovek když se budeme bavit o prvních třech. Dark Souls 3, hned za Elden Ringem, Blasphemous, skvělá 2D side-scrollová hra, výbornou, s výbornou atmosférou, výborným zvukem, Tady mi hrozně seděl do toho, co tam děje. Dark Souls Remastered zatím, jenom důvod, prostě už to má svůj věk, zastaralý mechaniky, ale je to dobrý. Uh, potom Nioh 2, důvod, proč je to za Dark Souls jedničkou Remastered, Uh, někomu se to může začít dát repetitivní, jo, to farmení, všechno prostě může být repetitivní a někomu může vadit ta extrémní obtížnost, kterou bych nazval jako tady asi je to, to nejtěžší, co tady z toho listuje, je, je prostě Nioh 2. mezi a za Niohem, jediný důvod, proč je za Niohem, tenhle moment asi, bohužel, dílka. Je ta dílka jo. těch 8 hodin, 8 až 10, 10, když budeš prostě lempl. 8, 8 je tak asi si myslím, že ta správná délka, jo. Speedrun aktuálně, non glitchový je 22 minut. To vám asi jako něco říká o té délce. Tak to je jediný problém u ty mezie, jinak bych to dal před Nioh, možná i před dál Souls Remastered. Jo, Uh, před Neoch určitě. Kdyby to mělo 15, 15, 16 hodin, tak bych to dal před uh, vyvažuje to to, že to stojí 500 korun na Steamu. Jo, ale, ale, prostě bohužel uh, mě, to, mě ta dílka zklamala spíš z ního důvodu, že když už člověk jako se na to namlsal a začal to fakt dávat, začal se to fakt kurva učit, jo, a prostě měl to v ruce a všechny ty, všechny ten timing a všechno, tak ta hra skončila. A máš hovno. Jo, a teď máš někde nab nab nabratý skill, jo, a říkáš si, hej, to dávám, a najednou je konec, jo. A možná ještě jedno negativum, jsou vlastně jenom čtyři rozdílný takový prostředí, které se ty udávají. Uh, což mi jako mohlo vadit, samozřejmě to jako tak, tak jde nějak ruku v ruce s tím, s tím, s tou dílkou, jo, je jasný, že za 8 hodin prostě nemůžeš mít 40 různých prostředí, to by bylo nezábavné, to by, by taky jako bylo moc, moc rychlý a prudký. Ale jinak velice dobrý. Když se podíváme na B, Jedi Fallen Order, skvělá hra pro fanoušky Star Wars, posuň to prostě do A. Je to velice podobný Sekiru, až na to, že prostě Sekiro je fakt jako doladěný do poslední mrtě. Fallen Order něco chybí. Neumím možná třeba přesně definovat, co, Možná je to to, že jako Star Wars si nejsem úplně mega fanoušek, prostě nejsem super nerdík prostě z komikonu. Ne, že bych proti tomu něco měla, abych se na komikon rád šel podívat, ale nešel bych tam za Stormtroopera. Ten člověk, který poje za Stormtroopera, tak si to posune prostě na začátek Ačka před Elden Ring. Ten, který mu se Star Wars líbí, si to posune před Blasphemous. Páčku. Který mu se hodně líbí. Ten, který prostě Star Wars se vnímá, že jsou, líbí se mu, baví ho, OK, je to na Bčku, jako to máme já na začátku. Lords of the Fallen, hra z 2014, Super záležitost, myslím si, že na svou dobu velice hezky stylisticky podaná. Gameplayově velice zábavný, nic proti tomu nemám. Dílka taková, takový ideální průměr. The Surge 2, vlastně bych tomu mohl říct úplně to samé, co Lords of the Fallen. Má to něco do sebe, má to něco svýho. Je to výjimečný tím kraftovacím systémem a systémem gearů. Mortal Shell, k tomu já nemám moc říct, tomu nám řekněte něco Merlinek. Demon Souls. Je to vlastně skvělý. Demon Souls neskutečně krásně vypadá, bohužel do, do, dopadá ten remake na to, že má kompletně skopírovaný mechaniky z původního prvního Demon Souls a dopadá na to, že ta obtížnost bohužel, bohužel není tak vysoká, jak by člověk od sousovky chtěl. Od plnokrevný, čistokrevný fromcoftový sousovky. New York 1, skvělá hra. Graficky samozřejmě už má svůj věk, nicméně existují remastery, takže třeba to je dobrý, remaster jsem nehrál. Nicméně dobrý. Hollow Knight 2D side-scroller. Zajímavý. Někomu to nemusíš sednout. Ta stylizace je čistě kreslená. Ale prostě někomu se zase to líbí, takže tohle je můj subjektivní pocit, proto je to na bečku tady. Code Vein. Bohužel, kdyby to mělo vyšší vyšší obtížnost, posunul bych to v B vejš. Ta obtížnost není vysoká, nicméně pokud máš rád anime a, a jinak si ho, jinak jako jinak jako, e, anime a sousovky, tak prostě Code Vein je cesta, kudy se vydat. Remnant from je velice zajímavá sousovka, rozdílná od všeho ostatního, díky tomu, že to je střílečka, takže je to zajímavý, ale obtížnost je příjemná, délka hraní příjemná, grafika tím je příjemná, bylo to free na Epic Games, takže pokud je to, Vydat se tím směrem. Uh, Dead Cells, 2D side-score, uh, relativně zajímavý, zábavný. Uh, nicméně nemá to tu atmosféru pro mě osobně jako Blasphemous, mechanicky super. Uh, nicméně atmosféra tomu chybí. Za mě. The Search 1, nic moc co říct, prostě dobrá hra. Jo, tady bych už to zhradil to jako i průměr. Dvojka byla super, jednička průměr. No a jdeme na C, Dark Souls 2. Mně se prostě, stará kudu ten dotaz, mně prostě se Dark Souls 2 nikdy nezapsalo do mých sousových análů historických. Nikdy jsem si k tomu nedokázal vytvořit ten pocit, mechanicky mě to sralo, srala mě rychlost, srala mě zabugovanost po letech. Něco mě prostě říkalo, že to vlastně graficky vypadá pomalu hůř než jednička remaster. Ale jako jasně, ok, remaster vyšel až potom, takže moje chyba. Největší problém, který já jsem měl asi s Dark Souls 2, je to, že jsem vlastně Soulsovsky začal hrát takým blbým pořadí, jo. Já jsem zahrál Sekiro, ne počkej, Bloodborne, Sekiro, Dark Souls 3, a pak Dark Souls 2, a pak Dark Souls 1. A od, od rychlý Svi, nebo ne, rychlý, rychlejší a svěžnější Dark Souls 3, když jsem šel na dvojku a pak říkám, co to je? Když ta postavička se znání nehýbe, jak to leze pomalu. Jo. Ale... Asi jak píše no. Na Dark Souls 2 začít? Nebudu mít nic proti. Na Dark Souls 2 skončit? Dopadne to přesně, jak to dopadlo. Moje chyba. Jo, ale to je subjektivní pocit. Cold and Sanctuary. Ta hra je pro mě tak moc neutrální, že to neumím ani vyjádřit. Možná ruku v ruce s Ashen. Je to neumím ani vyjádřit, jak moc vlastně neutrální pro mě je. Protože není špatná, ale není pro mě ani dobrá. Já z toho nemám žádný, žádný pocit, když to hraju. Ani prostě dobrý, ani špatný. A to je prostě pro mě něco, co já nejsem ochotný uhrydát a zkousnout. Prostě pro mě hra musí být taková, že jí wow, chci to hrát tak mít takový ten pocit, jako když prostě jsme byli malí smradí, bylo nám 15, a jsme, jsme ze školy. Jenom prostě proto, abych za, za prvníma dveřma zahodil Baťoch, prostě nevíc do prdele a šel si pustit, co jsem hrál, když mi bylo 15 let. CSko Nebo když jsem prostě chule, když mi bylo 14, 13 vole, zahodil jsem prostě Baťoch, a to, to, tak to mi bylo asi 15 vole. 6, 15, jo, 14, 15, 16, a zahodil jsem Baťoch a šel jsem hrát Flashpoint, vole. šel jsem hrát Mafii. Jo, to je prostě furt něco takového chci od, od té her, který hraju. Chci prostě si přijít domů z práce a říct si, hele kámo, nažeru se. A chci si pustit ten Elden Ring, ty vole. Protože mě baví. Chci si pustit ten Bloodborne, protože mě extrémně baví. A nikdy jsem neměl tenhle pocit u Salt Sanctuary. Jsem si to pustil a řekl jsem si, ty vole, tak jsem si to pustil. No. Tak nějak hraju prostě. Bohužel, subjektivní názor pouze. Ashin. Jak by smet, to samý. Výhoda, je to z třetího pohledu a má to kop. Hellpoint, Dolmen, nekupovat, tečka. Jo, prostě bohužel nekupovat. Jestli to někoho napadlo a má to v knihovně, lituju tě, sorry, že si musel strávit takového času, kurva, případně na takových stračkách. Kdo to přemýšlel o tom, že by to koupil, prosím tě, hlavně to nedělej a uteč ty vole. Jo, kup si cokoliv tady z toho nad tím, Tady z toho nad tím, když vezmu Hellpoint nebo Dolmen a jejich cenovky a vezmu Lords of the Fallen nebo Search, tak prostě člověk musí být blázen, aby si nekoupil tyhle dvě hry za nižší dohromady, za nižší cenu než jednu nebo druhou týletý. Užil si víc času, gameplaye, zábavnějšího, zajímavějšího a příjemnějšího. Takže to je k mému osobnímu žebříčku. Nevím, zdali všichni souhlasí, asi ne, protože. O tom jsou žebříčky, každý na to může mít svůj osobní názor. Ale takhle to vypadá za mě. Tak? A samozřejmě se budeme snažit že ty všechny bude hrát, no ty vole. Kromě Serge. Srdži... Prdele. Kromě Serge jedničky budu hrát rovnou dvojku. A kromě Niohu, protože ten mám dohrané dvakrát, takže budu hrát rovnou dvojku. Tak se budeme všechny snažit odehrát. no. Znovu na streamu. Znovu na streamu. Jo, protože dohráno, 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 dohráno xkrát, dohráno, dohráno miliardakrát. Dohráno Elden Ring samozřejmě jako prostě jako asi, asi ještě někdy zahraju, že jo. Dark Souls pojedem na streamu, Blasphemous pojedu na streamu, Remaster, DHC pojedu někde na streamu, Nioh 2, ano, Dimezi jsem dohrál předevčírem na streamu. Jedi Fallen Order, Lord of the Fallen, Search, Mortal Shell, Demon Souls dohrajeme. Nioh 1 nebudeme hrát teda, Hollow Knight, Code Vein, Remnant from Ashes, Dead Cells, The Search. Uh, Search 1 nebudeme hrát. Jo. Uh, Dark Souls 2 budeme hrát na streamu. Salt and Sanctuary asi ne, Ashen asi ne. Hellpoint a bohužel. Jo, co mě by se třeba líbilo, Nioh 2, jo, já nevím, já si myslím, že bohužel. Počkej, Nioh 2 nevyšel na kompané, ty vole. Už vyšel, dobré, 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 pardon, dobré, dobré, on měl rok, on měl rok exkluzivitu. A se podíváme, jestli má Nioh 2 crossplay, protože... Hmm, bude mít crossplay, ale já, já, to nechápu. Jo, bude mít crossplay mezi konzolem a ne, ne kompem. OK, OK, no, takže kdyby třeba někdo hrál jen jo, jako. A prosím, napsat časový rozvrh plus minus, dě, a co, ať se člověk může napsat budík. Ale to je teď zajímavý, jo, protože teď chci dohrát gutonku. A...